Vá, přátelé, kamarádi, máme tady čtvrteček, takže se bude dít, co budeme streamovat, DayZ-ko. Buďte pozdraveni, rád vás tady všechny vidím. Zdravím Janka, ahoj Karle, ahoj Skeksi, ahoj Davide, ahoj Marku, ahoj Martine, ahoj Tomáši. Ahoj další Martine, ahoj Jakube, ahoj Maris, ahoj pane Purinku, ahoj Danielsone, ahoj Mrakoplaži, ahoj Jane, ahoj Šárku, ahoj Romane, ahoj KKT. Ahoj Míšo, ahoj Martine ještě jednou, ahoj Samuele, ahoj Falcony. Jakube, zdravím Jeničku, buď pozdraven. Vláďa Rodčil numero uno pro dnešek, děkuji ti mnohokrát, 16 měsíců členství sponzoringu, děkuji pěkně, klobouček. Filmordar, zdravím, Filomordar, omlouvám se mnohokrát, sorry. Vláďo Čágo, Krejsko, ahoj Vláďo, zdravím tě, Richarde, buď pozdraven, Jane, ahoj. Tak. Doufám, že u vás je minimálně tolik sněhu, jako tady u mě, což je asi tak 14,5 metru. A že se máte všichni velice dobře, ještě vteřinku, jo, koukám. No, to jsem tomu... Jo, to je list tady na tom, aha, dobrý. To je ve hře, ajajajajajajaj, slyšeli jste to? Neslyšeli, to jsem slyšel jenom já. Ajajajajajaj. Tak, malý moment. Uvidíme, co se stane, či nestane. Co toto? Co to je? Ha. No, to jsem na to zvědavý, jak dlouho mě hezky uvidíte, když já nejsem dost tak podstatný, hlavně abyste mě slyšeli a viděli, co se děje ve hře. Kamerka holci žije svým životem, trošku protestuje občas, tak je jí třeba občas trošičku pomoct mírným poklepáním se zesilující intenzitou a razancí. Tak, ty zvuky, co jste slyšeli, byly tady u mě, ale schválně jsem je nechal, abyste je slyšeli, abyste se začali divit, co se vám odpojilo od počítače a podobně. Tak. Jdeme na to, přátelé, kamarádi. U Janka ani vočka, no prosím tě. Tak minimálně přes pátek, sobotu a neděli by ti tam mělo snad něco napadnout. Má se přihnat nějaká kalamita či co, ale nejsme tady proto, abych vám říkal, jaký bude počasí úplně, což. Doufám, že vidíte heru dobře, že vidíte teda i mě, ale nemusíte úplně dobře, že mě slyšíte, ale že slyšíte zvuky ze hry. Dáme si Černarus, možná oficiální server, možná neoficiální, možná Vanilka, možná ne, ale spíš asi jo. A od fršáčka, takže někteří z vás máte rádi, když začínám od fršáka, tak konečně taky takto, ne, že jsem někde vygírovaný, nalucený. Ale hezky, pěkně agonie od začátku, a protože jsem tu chviličku hladověl pod stromem, tak to budu muset trošku prásknout bičem a hejbnout kostrou a něco někde schrastit. Tak se hezky posaďte, postavte, lehněte. Cokoliv, snad si to všichni hezky pěkně užijeme dneska. To, že je takový ošklivý počasí, neznamená, že nebude za chviličku hezky. Myslím si, že by neměla být teďkon tma. Takže na všechno hezky pěkně uvidíme. No a už jsme aspoň, kde jsme. Tak. Gorilla, zdravím tě, Rangere, buď pozdraven. Hele, gumovku. Tu si vezmu jen tak, abych trošičku voněl, kdybych se s někým potkal, že jo, přece takový gumáky mít v kraťasech, to je
docela jako fajn, nebo ještě bych si to mohl říct, tohle z toho vezmu. Vezmu i to tričko, který nikdy nejde sebrat, jak ho člověk zahodí, to který ono k němu prostě přiroste a pak jak s ním šlehne na zem, tak se to tam přichytí, jak kdyby to bylo od lepidla. Otázka hned na úvod, má smysl si na začátku nechávat chemické světlo? Já ho teď vyhazujem a vela lidí těž, aké to má nejlepší využití, já? No já si ho v podstatě jako taky nenechávám hned, jak si vzpomenu, že ho nesu zbytečně, jak ho zahodím a vím, že nebude tma, takže jako nepotřebuju. S tím, že já jsem si ho občas nechával v domnění, že to dá většího granáta někomu, než když bych to chemické světlo v ruce neměl, ale jestli to pravda nevím. Spíš bych řekl, že to je asi opravdu tak jako trošičku na okrasu. Ale může se člověk spolnout, že jo, v noci a pak se mu to docela hodí, no. Na to, aby ho někdo samozřejmě snipnul z dálky a on se teleportoval na pláž. Tak ne, na všechnu otázku znám správnou odpověď, sice se možná tvářím a mluvím stylem, jako bych byl naprosto přesvědčený, no i když to já i jsem naprosto přesvědčený, ale jako bych to naprosto jasně věděl, co je správná odpověď, když tak budu rád, když mě opravíte. Případně je tu hodně z vás, co máte kolikrát větší vědomosti z DayZ, takže se tu můžeme společně něco přinaučit. Sekáček, to víš. Tam rádi zombíci asi mají radost z toho, že prší. Tak. Martix, zdravím. Gorilla, si schoval bys mi zase někam bedánky, abych vyžumpoval něco, myslíš, jo? Asi to zkusíme dneska, abych je skutečně našel, aby to bylo nepřipravený bez komparzu, ale děkuji za případnou pomoc, no. Tak na začátku musím sehnat samozřejmě klasicky cokoliv, co se hodí, nic moc nikde nenechávám, tohle je dobrá věc, to vezmu, tohle taky vezmu. Možná to vyměním ze ty gumovky, pak to rozřežu, až budu mít něco lepšího, nepoškozenýho případně a udělám si to aspoň hadry na rukavice. Věřím, že tu něco objevím v tom městečku, k snědku mohlo by bejt. Vášo, ahoj! Tak, Maris psali na Discord, jo, otázka pro vás zkušené, dneska máme v plánu Toxic, máme auto. Takže doprava není problém. Kde to je nejlepší? Riffy nebo Pavlovo? Jako za mě je auto lepší na Pavlovo a pěšourem na Riffy, no. Jako to pěšourem se Riffy dá proběhnout relativně rychle a snadno. Do toho Pavlova je větší šance. Víš co, můžeš tam přijet, auto nechat někdy dole a vylez, když tak na střechu, rozmyslet se co a jak. A na Riffy je to takový jako, myslím si, že jako asi Pavlovo bych se vydal autem. Davide, buď pozdraven, Pavle, ahoj. Info z serveru, jo, kdybych omylem escape nešlo to vidělo, vím o tom, že se to dá vypnout. Jaroslave, buď pozdraven. Tak, napiju se doplna. Až mi to poteče ušima. Ježišmarja. Ujky. Už jsem se... Petr Brunclík ti kupuje stan za 129 korun českých. Petře, děkuji ti mnohokrát. Já jsem se úplně zhrozil, kdo zekřoví na mě. Jak si rozepíná nějakou bundu či co a on to byl stan, děkuji pěkně. Jaroslav přešel z Xboxu na PC a je úplně marnej. Je to úplně jiný kafe, no já bych byl úplně marnej asi udělat opačný přechod. Takže do toho se rychle asi dostaneš, to je, si myslím pohodindě, jak by řekl Livy. To zdravím, jestli někdy náhodou narazí na tento stream. Všude sami jenom rozbitý botičky, no kdyby se dali žrát, tak bych si je asi i bral.
nicméně moc bych si asi na tom nepochutnal, ale to je jedno. Tady nejde o to, jak to chutná, ale abych zaplnil žaludek, že jo. Počkej, teď mám tohle z toho, teď mi to došlo, konzervu jsem tam sebral. Takže to je dobrý. Pásku na rukáv hadry. Nechci pásku na rukáv, já si tady s ním teda tu konzervičku, ona tahle ta chudinka je úplně jako nejslabší konzervička, co se dá najít, ale to nevadí, no. Dominik Prášek ti kupuje Gunter 2 za 20 korun českých. Ahoj Pájo, jak se máš? Dominiku, moc krát ti děkuji za Guntra, mám se, řekněme, dobře, doufám, že ty taky, vždycky může být hůř, vždycky může být líp, ale protože si můžeme hezky pěkně takhle zastreamovat, tak se mám, řekněme, velice dobře, tak. Jo, to jako zibukal ho to předtím, no, no, to mohlo být, no. Mike, zdravím. Ale tak já si tady to světýlko takhle pověsím. Neřve tam někdo? Nějaký zombíček? Na něco? Asi ne. Fuj, tady byl bába jedna. Dej sem, pánev. Paní máma mě trošku vystrašila za tím kletem, moc jsem jí tam nečekal, že... Až si snídám takhle hlavičku. Puste mě, puste mě. Ne. Pořádně na kasu, měř na tu její paruku, chlapče. No, vidíš, potvory. Málem jsem jí odhodil tupé svýma splašenýma kladivama. Jo. Emile, buď pozdraven, zdravím tě. Je tam něco na pánvi, není? Vypí to. A slyším kohoutka, slepičku, nebo kohoutka asi. Slepička nekokrhá, takže tím bych mohl vyřešit trošičku problémek s jídlem. A teď nevím, jestli jste to zaslechlo, ale tam byl výstřel asi někde v dálce, tímhle směrem. No a něco tady prostě polutím a mizíme do středozemě. Co je třeba ke spuštění mapy na Malska? No, jak tady Janko píše, je to DZSA Launcher. Normálně to najdeš na internetech. Počkej, no tady nepotřebuju už takhle. Potřebuju možná, že bych si to opek. Ale kůru mi tu někdo připravil, no vidíš. Dlouhý klacek. Ale jablíčko, hruštička teda, schnilá. Ale ona se třeba ještě, ještě jsem se říznul, paráda. To je když takhle kácíte křoví bez rukavic, no, to se vám může prostě přihodit. Třístičku jsem si zarazil, chudinka. Ještě tu bylo jablíčko, hruštička, proba, proč říkám jabko. Neschnilá, tak. Takže to je docela fajn. Tady je taky papu, to víš jo. Turistický kalhoty aspoň nejsou poškozený, berem. Zajotip na jídlo jsou sušené jablíčka pod stromem schované vo vzduchotěsné bedně. Že? Ale tady je taky jedno. Pan Pudink ti kupuje 8 M4 Flashbang za 30 korun českých. Děkuji, pane Pudinku. Pan Pudink má štěstí v tom, že se umí trefit donatem vždycky do nějakého výbuchu, výstřelu. Děkuji pěkně. Tyjo, tohle to, kdybych to... Jo, teď já to můžu dát do toho, až najdu hořák, tak to bude. Cajk, ukáž tohle to ještě. Pak opeču toho kohoutka a... A bude. On to chce rychle pozbírat, ať než začnu rozdělávat oheň, jak to mám polutovaný aspoň v okolí. Ale
vidíš. Docela zajímavý, že tady v té lokalitě, kde se dá říct, že je dost rušno, jsem tu vůbec něco objevil, takhle k jídlu. Jo, hold, mám štěstíčko, no, koukám. Tak, to tričko je poškozený, ale rozřežu ho. Brody, zdravím. Co stojí za náhlou změnou kanálu? No, náhlá, taková... Řekněme... No. Roman Ležovič ti kupuje KA-74 za 2 eura. Romane, lobu zdar, Pavle. Mnohokrát ti děkuji, Romane. Děkuji pěkně. Změna názvu byla z toho důvodu, že jsem na různých ostatních účtech dostával v podstatě jako upomínky a nechci říct úplně ban, protože to jako asi úplně ban nebyl, ale výzvy k tomu, abych se přejmenoval. A bál jsem se, že by tento kanál mohlo hodně rychle přes noc skončit. Právě díky tomu, že tam prostě bylo slovíčko retard, že? Aniž by to bylo proti někomu mířený, bylo to prostě můj takový jako cosi. Co jsem to provedl, já potřebuji ještě jednu kůru a vůbec mi to nedošlo. No tak ještě, anebo hadr, ale ten tu asi nemám, viď. No a rozhodl jsem se, že bude asi lepší pro nějakou budoucnost, bezpečnost a nemilému překvapení lepší asi změnit název, čili důvodem bylo to, že jsem měl prostě trošičku strach, no, aby se kanál neproměnil v zabanovaný kanál. No, takže tohle je jako celá storka, no, ale YouTube mě žádným nějakým způsobem... Pěkný, viděli jste to? Počkej, panáčku. YouTube mě žádným nějakým způsobem jako... Jak to říct, nepenalizoval doteď, či podobně. Prostě to bylo jenom pro sichr, no, kdyby náhodou. Tak, nebo... Spálím to na tom, nebo ne? Asi je to jedno, ale můžu to dát? Neměl už bych to spálit. Já aspoň ohřeju i tu pánev, pak si ji hodím do slipu a ono to bude trošku hřát. Tohle můžu otevřít. Tak víc jsem dal jenom 15%, to je dobrý. Slayere, zdravím tě. Killere, zdravím tě. Volný, zdravím tě taky, jo. Můžeme aspoň změřit, jak rychle to bude. Dal jsem to tam na stejno a pak jsem to dělal na pánev. Třeba to bude na pánvi ještě i tak pomalejší. Takže jo. Já nebuď pozdraven. Tak, pánev je ohřátá. Což není úplně chytrý na to dávat teďka tu kartuš, ale ono se s tím bez tak nic nestane, takže... Tak s ním to takhle u toho, ať se aspoň ohřeju. Jo, Nikola, si v pohodě, jako... To je věc, která samozřejmě... Je v pořádku, jenom šlo prostě o nějaký pravidla, nechtěl jsem to riskovat, no. Na co byste potom koukali a komu byste se smáli, což? Dobrý. Se snažím naučit lézt tady tím oknem, teď on to teda úplně dělá nějak divně, jo. Ale ono to normálně jde takhle skákat tam i zpátky. Myslím si, že je to pak trošku překvapení pro někoho, kdo by třeba viděl, že jsem tam teď zrovna jako opejkal a čekal by, že vylezu z dveřma, já dveřma nevylezu, no. Tak jsem začal skákat takhle oknem. Nicméně, kdybyste měli nějaký pořádný kver, tak tamhle tu zítku, tu normálně prostřelíte, jo, bacha na to.
Když víte, že tam někdo je, tak ho normálně můžete rozstřílet zvenku. Ale chce to nějaký pořádný kvér. Tak já to vyběhnu, kdybych věděl. Vím, že asi běžím zhruba na sever. Což je podstatný. Tamhle nalevo občas byly spawnutý kozy. Zvířátka. Ale to už bych asi slyšel, kdyby tam byly, no. Ono to není jako vždycky stejný. Ole. Jo, to nic, to je tady normální. Ukaž. Jo, to si vezmu brašničku. Všechny prachy schrábne Gustav. Emile, děkuji ti mnohokrát, 13 měsíců sponzoringu, děkuji pěkně. Jo, samý ročil dneska, koukám. Já jsem za to rád a děkuji vám převelice. No, ta brašna je lepší, když teďko asi zahodím tohle, ono to bez tak svítí, i když je to vypnutý. Prostě ta zelená, tak to tady takhle zlomím a nechám to tu svítit, ať se někdo diví. Už poběží okolo v noci. Ať má trošku strach, že tam někdo je. Tak, gumovky další, teda kdybych sbíral boty, tak už bych si mohl otevřít obuvnictví nějaký, či co. Ale spíš zasekáče, no, to nebyly úplně jako hezký nový botky. Běžím dál, nic tady další úplně není. Tak jdeme. Pasáku Jirko, zdravím tě. Nesu něco zbytečného, nenesu až na tu autobaterku. Kolik váží? Pouhých 10 kilo. Ona se mi hodí, když ji takhle nesu, určitě. Najdu nějaký autíčko, co? Miroslave, buď pozdraven. Tenkrát byla nějaká teorie o tom, že to jídlo pod stromem se spawnuje samo o sobě, že není nutný, aby tam někdo byl kolem. Ale viděl jsem nějaký videjko, myslím, od Fresh Spawns. A tam říkali, že se spawnují prostě zase jenom v momentě, že tam někdo proběhne, jo. To, jak jste mohli vidět, jak jsem ty hrušky dvě teď našel. Tak jedna schnila, jedna neschnila. Je dost možný, že tam někdo proběhl okolo, třeba 10 minut předtím. Což by jako dávalo smysl, je to frešácká lokalita. Tím pádem bych věřil fakt, že se tam spawnuli díky tomu a ne díky... ne z toho důvodu, že jsem tam všechny jako šel kolem, no. Gustav. Dědo, buď pozdraven a mnohokrát děkuji za 7 měsíců sponzoringu. Děkuji pěkně. Děda všechny zdraví, mimochodem. Děda Oler, tak. Áďo, zdravím. Áďa TV, tak. No. Pane Procházko, zdravím tě. 4minutový Pavel, ano. Poslední pohádka byla 4minutová. Byl tam jeden z dotazů od Richarda, myslím, jak dlouho to vlastně celý trvalo, než se stříhaný. Já mám takový tušení, že to bylo kolem 12 minut. Jo, že jako nejvíc střihů bylo v momentě, kdy jsem se rochnil v tom chasníkovi, kterýho jsem tam sundal, toho prvního, k tomu druhému jsem se ještě ani nedostal. Ale prostě já jak někoho sundám a vidím, co všechno má, tak jsem z toho naprosto okouzlen, ochromen. A potom nedokážu přemýšlet na ničem jiným, jenom tím, jak to všechno pobrat. A správně vzít jenom to nejnutnější a třeba do minuty prostě zmizet, jenže já jsem se tam rochnil třeba 5 minut, pak jsem tam potřeboval i sníst, co jsem našel, abych to pobral, že jo, a takovýhle, no prostě blbě. No a pak jsem to trošičku zkazil tím, že jsem vůbec nepochopil, odkud na mě střílel, no. Týpeček, stejně nevím, kde se tam vzal, protože byla hrozná náhoda, že ty dva vůbec jsem tam jako potkal, ty byly asi spolu. A mám tušení, že ten třetí, co tam pak přišel, že k ním jako dost možná jaký patřil. Jenom byl někde dál a oni mu řekli, kde jsou mrtví a on věděl, kam má dojít, no. Samozřejmě se střílelo, byl tam racho, tak jako teoreticky to mohl být někdo jiný, ale já takový štěstí nemám, abych šel po střelbě a našel přímo přesně to místo i třeba s mrtvolkama, to prostě mě, já neumím, no, z nějakého důvodu. Tohle je jedna ze žum, kde se sem tam dá i něco objevit, tak zkusíme štěstíčko, doufám, že mi to sem
Dinč nebo Gorillaz připravili. Michale, buď pozdraven. Pepo, buď pozdraven taky, ahoj. Jo, Jane, jak říkáš, no, roky ti trvalo, než se naučil nebrat všechen loot, tyjo, já se to neumím odnaučit, no, neumím. Jako já si myslím, že větší šanci mám tamhle na druhé straně něco objevit, ale chtěl jsem to vzít tady hezky z čistý, jak je to, z čistý vody na čisto, to není, sakra, jak se to řekne. Z první vody, to je jedno, prostě celý jsem to chtěl obejít. Na chviličku to bude, on tam určitě bude mít někde něco schovaného, jak aspoň budu mít kvér a bude to trošičku rychlejší začátek, no. Ovoce, houby i kamínky se spawnují podle stejného principu, vždy se spawnují v okolí hráče. Pokud v nějaké vesnici chvíli lootuješ, tak se ti tam naspawnuje ovoce. Já si právě myslím, že to tak je, no, Falcony, takže... Rád byla tenkrát nějaká debata nad tím, že někdo i psal, že... jako... si je 100% jist, že když přijde na určitý místo... pod nějaký strom, tak tam vždycky něco najde, jo, tak... jako... myslím si, že to musí být hlavně tím, že tam někdo byl před váma, no, nebo se tam budete ochomejtat prostě okolí chviličku. Ano, existují i tým deathmatchový, ne tým deathmatchový, ne, deathmatchový servery. Tým deathmatch jsem člověče jako neviděl. No a přesto, že jsem vás tady lákal, jak tady najdu nějakou bedánku schovanou, tak se mi to úplně nepovedlo, nevadí. Kde se mnou dá střetnuč? Na jakom servery? Já server ukážu v průběhu streamu, jenom kde jsem, kdybych tady našel něco zajímavého, ať se můžete jít taky podívit, porochnit se, ale už v podstatě server neříkám, no, kde jsem, já jsem ho asi ani nikdy neříkal, ale bohužel mě se dá jenom potkat někde při točení pohádky a musí to být náhodička, dokonce jsem se tu i jsem tam s někým potkal, aniž by se koukal na stream a byl to v podstatě někdo, kdo tento kanál a mě, řekněme, znal. A to byla veliká náhodička, no. Co nepůjdu do tanečních, nepůjdu, viď. Počkej, co to bylo tamhle? Hele, něco, no já si myslím, že jsem něco zahlíd. No vidá, aspoň mi nebude svítit do oka. Druhý mám skleněný totiž. Ve hře, jo. V reálu mám obě skleněný. Tak ještě tamhle juknu. Musím to všechno tady pročmuchat, no. A kousek odsaď už je pak městečko, kde může nastat blízké setkání čtvrtýho druhu. A na to bych byl rád připravenější, no, než jenom mít pánvičku v ruce. Tak, šup. Jo, i takhle z ryzlou mačetu vezmu, to se hodí, kdyby na žížalu jsem měl jako potom, kdybych ji potřeboval někde vydolovat, že jo, až budu případně rybařit, až si to udělám tady z kostí háček. Co to bylo? Levitace, hergot. No, tak tady nic nebylo, jo, to je škoda. Já to vezmu takhle normálně napřímo. Mám se koukat sem, ještě můžu asi, viď. A možná, že to je jeden posed někde v těchto místech, jestli si dobře vybavuju. Tam bude blízička a bude hotovo. Josefe, buď pozdraven. Tak. Čekat. Tak kdo by z vás se chtěl podívat, jak Josef
Švandrlík tady z komentářů, jak napsal Lava Viva. Streamuje z divočiny, z pustého lesa a je tam s partou kamarádů a připravují si večeři na ohni a táhnul určitě sebou celé vybavení, počítač, agregát, 10 mikrofonů, kamerky, všechno, tak se můžete kouknout k němu na profil, já jsem koukal teď v sobotu, jak streamoval, takže... Ultimate Survival, boj o přežití od Josefa Švandrlíka. Boj o přežití typu, že si opečou flákotu nad ohněm. Jo, pane Procházko, obě levý jsou ruce, ne oči, takže... No jo. Tak tamhle už je právě to městečko, tam by mohl i někdo být zabydlený tady v těch garážích. Tamhle nahoru, když tak hrad rozpadlej starý, tam by tak někdo mohl bydlet. A možná nějaký usmrkaný bekáčko bych tady mohl najít, no, s nějakým tím nábojíčkem. Tohle to bych si mohl, hele, sáček si hodím taky, aspoň do podpaždí. Ale tak do slipů zas. Jak jsem žumpoval, tak je mi zima, že jo, trošičku, ždímat se mi to teď ještě nechce. Co zašustilo to křoví, to já mám schýzu fakt jenom z toho, z těch zvuků ze hry. Když člověk furt ve střehu se snaží, no. Jo. Martix, zdravím, zdravím. Už tam... Je tam někdo. Net zomb? Přišel jsem, slyšel dveře, teda jo. Ale to můžou být normálně, prostě DZ-kový halušky. Asi dobrý, ty jo. On tam bude zavřený v tomhle tom. Počkej, teď zaagroval na mě, jo, nebo... jo. Jde po mně, Hergot, chlapec jeden s naslouchátkem asi. Čisto naslouchátka má takový obrácený megafon, asi bych si tipnul. Dej mi pokoj, chlapče. No akorát takhle ho nezavřu, že jo. Pojď tady ještě, no to víš jo. Tak ten velký batoh nechci, ten nemám rád s tím, když se otočím a koukám dozadu nějak. I když to není první osoba. Tak on mi tam akorát překáží. Petře, poprvý stream online se povedlo chytit, to je... To je dobře, každopádně. Tento stream má číslo pořadové 149, jestli se nepletu. Ondříku, zdravím tě. A panu Pudinkovi děkuji za lidský steak, děkuji pěkně. A pracovní botičky, ano, vezmu si je. Oni... Pan Pudink ti kupuje lidský steak za 30 korun českých. Děkuji pěkně, oni by tyhle ty botičky sice asi vydávají trošku větší hluk, ale měly by asi i trošičku díl vydržet na druhou stranu. Kovbojský klobouk asi ne. Potřebuju sem, no, asi jako juknu, no, když už jsem tady zase boty, všude boty. Oblekový to už nepotřebuju. Ale je suchá. Nicméně červená, no, tohle je asi lepší, jak v tom nebudu vidět. Hmm.
jo, nebo tady ještě červená. No. No. Co je? Proč si to nechceš zjít, chlapče? No vidíš. No. Nechám si šedivou prostě, kdybych se někde válel ve křoví, ať prostě mám trošku pocit, že nebudu tak snadno zahlídnutelný. No, zatím tu nikdo nemá postaveno, to je škoda. Docela bych si zatočil zámkem. Hlášení školního rozhlasu. Konec hlášení. Krásný. Tohle je jenom docela takový jako, že se člověk hodně lekne, když mu začne někdo miktat do rozhlasu. Jo, po celý tady tý vesničce, všude kde jsou, tamhle je to vidět, ne? To není lampa, to je právě ten rozhlas, tak všude jsem byl slyšet můj překrásný líbezný hláseček, ano. Napiju se, myslím si, že úplně nemám problém s jídlem teďkon. Kouknu tady do potravin. A vydám se asi na ten hrad opravdu, no. Tady by nějaká bouchačka už by mohla, ne, co? No, lovecká optika, aspoň můžu trošičku čumákovat od někač z dálky. Tamhle to nepotřebuju vlaječku. Všechny prachy schrábne Gustav. Jo, doktore, zdravím tě a moc krát děkuji za sponsoring, děkuji převelice. Doktom, asi ho většina lidí z vás znáte, je to full-time youtuber. Já mu za to děkuji, že se sem chodí podivit. Kouknout se na cizí trápení v DayZ-ku taky, no, stejně jako většina z vás asi. Petr Hrubý ti kupuje žížalu za 50 korun českých. Petře, děkuji pěkně za žížalku. Tady někdo dělal pásky na rukáv. A naostřený klacíček, tak si ho vezmu jenom tak, aby se tu zbytečně neválel. To samozřejmě myslím zle krátce, že se jdete kouknout na cizí neštěstí. Ale ono jako... Hele, BKčko, já o něm mluvil před chviličkou a místo pánve vezmu toto a ještě si dojdu natočit voděnku. Možná ono, cizí neštěstí, ale jak sami asi většina z vás víte, DayZ-ko není úplně jednoduchá hra. Dá se říct, že bez té agonie to jako moc dobře nejde a bych řekl, že mi jako ta agonie na tom asi právě že baví, no, že to není tak jednoduchý a že člověk musí hodně přemýšlet, co udělá a neudělá a proto to DayZ-ko máme všichni rádi, že jo, takhle moc. Pojďte, ne, to nemuselo bejt. Díky, chlapče. Počkej, dobře. Zaváž. Doufám, že v tom je aspoň náboj v tomhle tom. VKčko můžu zahodit. A náboj v tom není, no. Kuda. Ale už s tím můžu machrovat na někoho a dělat jako, že tam ten náboj je, že jo. A já bych ho tu býval nechal. Co to bylo? Já jsem sem úplně jít nechtěl, ani nevím, jak jsem sem zavítal teďko. Chtěl jsem jít na ten hrát, ale asi ještě teda natočím. Tohle z toho jen tak v rychlosti šup. Je to nebezpečný, tady je hrozně skrytých míst, odkud se sem dá koukat. Tak hotovo, jdeme, pojď, utíkej. Tady jsem asi byl? Jo, teď jsem tu nechal i tu pánev. No.
Jurik ti kupuje mlok minus 91 za 50 korun českých. Jurik, zdravím tě, Paul, i všechny ostatní, co se právě dívají. Moc krát děkuji pěkně, Jurik. Doktor ti kupuje SG5K za 50 korun českých. Ani netuším, že se mi to členství zrušilo. Dvojtečka apostrof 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 otevírací závorka. To je hustý takhle napsat svajelíka. Ne napsat, spíše, že ho paní Googleová tak to přečte. Děkuji, doktore, děkuji za donate. No, jo, je to časově omezené. V podstatě, no, tak nevadí, teď on to zase dohnal. Děkuji převelice. Tak, vezmu to takhle treelinou. Treelina, asi se tomu tak říká, ale je to prostě stromořadí, křovinořadí, kterým je lepší běžet, než když bych běžel po openu, no, pochopitelně. I když teda se pohybuju téměř neviditelně ze strany na stranu, extrémně rychlé pohyby, takže by mě nikdo zastřelit jako neměl čálku. Ne, úplně ne. To je rychlý, nejsou, ale není dobrý běhat napřímo, no, je třeba furt jako kličkovat. Ale to už nějaký hře bylo, já nevím, s čem jsem to tenkrát hrál a taky jsem se naučil, že jako jít rovně by se nemělo, no. Musí se člověk furt kolíbat. Tamhle to je, hle, to místo, já jenom takhle juknu. No jo, nevidím tam žádný stan, budíš. A nic postaveno, no třeba tam nic nebude, to nevadí, ale když tam najdu aspoň náboje, tak budu docela happy. Můžeš ji trošku upít. Hej. Alej, no. Jo, to by mohlo být taky, no. Treelina jako alej, vidíš to? Co víš, Josef, já na ty odborný názvy úplně nejsem. Co to bylo? Moucha mi prolítla kolem ouška. Asi větří, že se na mě za chvíli bude přiživovat na mém mrtvém tělíčku. No, prostě občas ten zvuk takhle udělá. Lubomíre, zdravím taky. Tak samozřejmě, kdo z vás máte chuť dát palec nahoru, tak mi tím uděláte radost. Kdo tu chuť nemáte a neuděláte, tak je to v pořádku, je to samozřejmě na vás. Lovecký kalhoty, hele. Taky nepoškozený, jo. Normálně, ale je líto, ne, tady nechat to, hodím aspoň na silnici, aby si toho nikdo nevšiml, ne, oni naštěstí jsou tak stuhlí, že se odkutáleli, jak kdybych hodil polínko. Višno je zub, jo, to přede mnou, jo, je to ono, Višno je a pak je tady už sobor, že jo. No, tady do toho asi vlezu a pak možná to rogovo, ať nechodím furt stejným směrem. Čutorku to poberu, tak pojď. Kegare, ahoj. Rodívko, to je dobrý, nemám ještě hřebíky, tohle to bych mohl sežrát. Flašku. Ne. Tak. Ale ne. Já nebudu mít hadry za chvíli už. V podstatě bych řekl, že tohle to už bude, no, předposlední zavázání. To není dobrý, no a dezinfekci taky nemám. Tam se sem lez dovnitř. Horejže, vidíš to? Zbaště mi jenom takhle na sucho. Má naštěstí všechny zuby
vyrvat, takže to jenom spolkne ten zvuk. To je jenom jako... No prosím tě. Co to jako bylo? No do skříně jsem se měl schovat. Tohle je nějaký divný s těma zombíkama, jak dokážou jako člověka staknout někde v těch průchodech. To jako sleduju trošku jako častější jev, no. Možná na to mám jenom štěstí, anebo jsem nějaký moc široký, nebo vysoký. Nebo divný prostě. Nevadí. Samuel, jestli někdy chci přijít na server 3086, možná, že jsem tam i občas někdy byl, jenom skáču po serverech spíš podle toho, jestli je tam plno a jestli je tam světlo, nechci se mi úplně skákat vždycky na server, kde třeba jenom jako poloprázdno a tma, protože to tam nic moc nevymyslím. Ale dost možný, že jsem tam prostě někde byl, někdy. No, jestli jsou silnější zombíci, já myslím, že už jako nějakou chvíli jsou silnější, no, že to není teďkon změna s updatem 1.23, ale že už jsou trošičku delší dobu jako nabůstěný, no. Bude tu něco, do čeho šlápnu a řachne to. Prkínka, jenom je dám jako stranou. sakryš, tohle je nějaká divočina. Haleme se. Jo. No počkej, to si vezmu, tohle to. To si teď nevezmu. Jo, tohle už je vybraný. No a to nahoře vypadalo, že tam, že tu nikdo nebydlí, no a přeci jen, hele. Jo, dokonce do toho barelu prší a ta voda normálně se v tom takhle jako zůstává, jo, když jsou otevřený. To je taková zajímavost, o který jsem ani nevěděl. Tak, nic extra zajímavého. Myslím si, že asi nebudu bránit ty šipky, co? Tak tamhle by mohl někdo bydlet a jinak to vypadá, že tam asi nikdo není, protože žádného zombíka tam nevidím. Ani žádný kouř z komína, nikde nic. Já nebo bych to mohl vzít tamhle doleva, teď si říkám vlastně. Tam je taky civilizace. Úplně se mi nechce, no, na ten sobor. Na to jsem moc slaboučkej teďkon, tam nemám jak... Čím se bránit? To, že budu brečet do voice chatu v podstatě, to mi nepomůže. Oh. Lubomír Kožnár ti kupuje pivo za 100 korun českých. O, Lubomíre, děkuji ti převelice. Děkuji pěkně. O. Večeře. Tohle je jednoduchý na dodělání, no. Tak... Karolína Stefaní Hrubá ti kupuje steak za 20 korun českých. Karolíno, moc krát ti děkuji. Děkuji pěkně. O, rytířská. Jako já bych si ji mohl nadat, jenomže já budu mít za chvíli. Mně z toho bude bolet palice, jak on to má ořezaný, ten výhled. No, to je jak jec v tanku. Já nevím, mám si to nechat. Tak chviličku, no, jak dlouho to vydržím. Už bych to sundal. To se asi měl ještě ten čepec, co jsem tady nechal, jenže už to nepoberu, viď, no, to už. Počkej, hle, otvírákem, tak, len to zblajznu. Danieli, buď pozdraven. Marku, zdravím tě. On si to tam narve, normálně tou dírou, kterou má ten výhled jenom, tak to tam normálně nastrkává po kousíčkách. Broskvičku takhle. No je měchá, že jo, z té konzervy, tak to tam normálně procedí. No. Ale já z toho nechci nic vyhodit. Bych pobral tu buřinku.
jak já to naskládám. Ale to nějak, hele, to se mi povede. Jen se musím, ne jo. Jo, no, vidíš, to jsem ani nemusel tak moc. Šup. Jindřichu, pojď pozdravit, ahoj. Ajoj, machá nožičku zlomenou. Ne, nepotřebuju si zlomit haxnu. Já to teda vezmu tam doleva, co jsem si nakonec rozmyslel. Uvidíme, co se tam bude dít. Od začátku se zatím nic extrémního nestalo. Krom toho, že jsem extrémně zamordoval jednoho kohouta a snědl jsem ho. Ani jsem nic nevyžumpoval zatím, ale to všechno se může teprve přehodit, že jo? Wow. Jan po masti kupuje CR-527 za 100 korun českých, dejte like. Jane, já ti mnohokrát děkuji. Asi mi to CR-ko sepnulo na zádech a vystřelilo náboj, který tam nebyl, takže děkuji pěkně. Ale já jsem nějaký těžký asi, člověče, ne? No se mu nechce jaksi běhat. Jo, domosina. Domošína takzvaně. Náboje. A tamhle ten domček. Tak to tam samozřejmě vezmu, jenom na kůkačku. On tam bude minimálně jeden zombík, spíš dva bych si tipnul. No, počkej. Ježkovi oči. Jsem občas takhle jako zaseknu v časoprostoru. Tamhle je pan Václav. Úplně ho nechci nágrovat, protože mě bez tak drapne svými upravenými nechty. No. Ještě hlavně, že nesu ten kvac. No i třeba se hodí. Čistilo na zbraně. Tak místo kloboučku. Asi jo, to je důležitější klobouk, úplně jako nepotřebuju. A mimochodem, jak prší, tak je to trošičku lepší vůči těm zombíkům, že oni jako toho tolik neslyšej. Nice, rukavičky. To jsou ty nový? No jo. Teda. Polstrovaný nejlepší izolace. No vidíš. Jako děkuji za odběr. Čekaj, ještě tady do kaniboudy přeci jen. Hele, náboje. No normálně ještě jsem se tam vrátil. Co do toho CR-ka? No zásobník nepotřebuji hlavně dát aspoň do komůrky takhle. A to je strom. No vidá, tak teď už můžu začít úplně machrovat. Tudy nahoru a jsem v tom městečku, no. Tam se mi hodí mít aspoň ty dva náboje. Sice není to moc, ale je to o 200% víc než nula nábojů, že jo? Zaseknutý mlok. Daniel Bílý ti kupuje mlok -91 za 50 korun českých. Danieli, mnohokrát děkuji. Děkuji pěkně. Tak utíkej takhle nahoru. Tady ani jako nečekám, že by měl někdo nějakou bedánku schovanou barílek. Ale ty barílky by se mohly teď ještě vyskytovat. Než si roztahají hráči do bejzek, že jo? Ono jako schovka jsou... Je dobrý, no, barílek. A dá se ještě asi jako najít, no, po vajpu. A když už člověk třeba, nebo když je po vajpu, tak 3-4 měsíce, tak už ty barely jsou v podstatě jenom v těch bejskách, jako málo kdy jsem viděl někde venku. Nedej bože, někde
spawnutej, to už pak ani neexistuje pořádně. Kaž mi to, jak to tam vypadá nějak, stejně bídně furt. Že bych byl, tím, že jsem mokrej, protože neběhám, to je jedna z možných věcí, která mi nehraje moc do karet. Nicméně vím, že když je člověk mokrej, tak mu ubývá snad rychleji jídlo, no. Cože oni mi tu bundu zničili, ty? Ta havěť jedna. No, tak to nevyždím, tohle taky ne, tohle taky ne. Nevím, jak bych vyždímal tiskou přilbu. Spíš jak může být jako mokrá, no může, hlavně aby mi nezrezla na hlavě. Jo, on to tam spal normálně těma dírama takhle. Tím křížem a podobně, když je to tu broskev. OK. Možná jako kdyby mi šla střela na headku, já jako trošku věřím, že by se to mohlo odrazit, no. Bramboráku, buď pozdraven. Luky, zdravím tě. Fízle, mám to zahodit už tu konzervu na hlavě, jo, myslíš? Ještě chvíli to asi vydržím, no, ještě. Ještě z toho úplně nešilhám. Jaká je nejlepší zbraň, která se dá najít? Krumpeto, podle mě. Co to je, toto? To je nějaká ponožka srulovaná. Což je? Mokrý bandita. Marv? To měli oni na hlavě, ne? Tenhle sto. No dobrý, no, tak protože jsem tohle si ještě na hlavě neužil. Petušok, jo. Teplá čepice upletená z vlny. Vypadá sice trochu fáně, ale vynahrazuje to pohodlím. OK. Jsem ještě nenašel. Zaběhnu klasicky na své místečko, kde se dá něco zahlídnout v tom té vesničce, tak jenom pro jistotu, až to tam odšíhnu dopředu. Kdyby tam byla nějaká indicie o tom, že si mám dát jako majzla. Jo, jak píše Jan Lar, je asi jako hodně slušná zbraň, no, díky tomu, že může mít různý zaměřovače, může mít tlumič a je novinka, že jo, a ještě je to automat. Takže teoreticky nepotřebuješ snipu a sapr, ale stačí ti ten lar třeba s tou optikou. Myslím, že v jedné pohádce nebo i při streamu jsem to měl zrovna, ale mě to osobně moc jako nesedí, no. Ta optika, takže... Jako nejlepší zbraň DayZ-ku je ta, s kterou se dokáže hráč jako trefit, jo, a věřím, že já se dokážu lépe trefit i s horšíma zbraněma, než někdo jiný z lepší zbraní. Pan Pudink ti kupuje Olgu 24 za 50 korun českých. Děkuji pěkně, pane Pudinku. Děkuji za Olgu. Jsem vselek, že mě tu někdo přejede v tenhle moment. No, v DayZ-ku se může stát cokoliv, no a člověk fakt musí být připravený na všechno, ale stejně jako se to nedá zamezit tomu, co se co se odehraje, že jo, za moment. Nicméně, co tady čumáku takhle na tu vesničku, tak nikde žádný kouř z komína, nikde žádný zombík, nikde nic pohozenýho. Nikde žádný vrata od bejsky, co ještě bych mohl takhle vidět. Nikde žádný prostě pohyb. Vypadá to, že tam nikdo nebyl a nic zajímavého bych tam asi úplně nemusel objevit, či... Čiže? Sakra, co jsem to mi úplně samo takhle nějak. No, takže nevím, jestli se mi tam úplně chce. Ještě tady na tom místě dobrý, že se můžu kouknout tady dozadu na trošku frešácký městečko. Tak
Brno je to hrozně daleko, no, tohle to bude takových... Ano, 500, 600. To, kolik? Asi těch 6 kil by to mohlo být. Ale tam proběhne leda nějaký frešák a toho úplně se mi nechce střílet. Ne, že by mi nedělalo radost vám ukázat svůj skill. A spíš proto, že u sebe nebude mít nic úplně zajímavého, tak než abych se tady odhalil, abych odhalil svou výtečnou pozici, že jo, tak... Tak bych ho asi stejně nechal bejt. No a kdyby tam byl full gear, a já bych ho trefil ze 600 metrů tímhle, tak mu to ani nic neudělá. AKM s bubínkem, no to je taky jako, to je pak slušný rachot. Ani nevím, kolik je tam přesně nábojů. Jehle, tamhle bude... A vozidlo, no. Že by se mi konečně hodila baterka k něčemu. Chuděra tady na špalkách, chladič má, nic z ní není, vlez tam jenom, tak jako, ropa v ní je taky. Voda v chladiči ne, ale mám hrnec, to bych dolel, ale nemám svíčku a chybí tomu to pár kol, jako co takhle vidím. No hele, tak topnej sáček tam dám, ať se to aspoň nedespawne. Ajajajajaj, žlutej vykřičníček. Server nestíhá trošičku, no bohužel. Děje se to, ale lepší se to, tak snad to nebude mít nějaký větší dopad i teďkon. ...75 je v bubínku, jo, na AKčko. To je spíš takový asi na rejdování, ne, mít bubínek. Že to je jako, no. Tak pojď, pojď, pojď. To nemá nohy, přesně. No já jsem ho chtěl zkusit pošťouchnout, ale zapomněl jsem na to, tak to nevadí, jestli to jde vůbec bez kol. No světýlka, vidíš to, tak budou Vánoce za chvíli. Doufám, že už máte aspoň všechny dárky nakoupený. V DZ-ku si můžete třeba stan hezky pěkně osvětlit vánočním takhle vánočníma světýlkama, no. Počkej, to je divný, hele, jak jsou tam takhle to. Je červený, ne. Nicméně, oni tam nebyli, když jsem koukal z té dálky, to vypadá, že tam má jenom nějakou technoparty. Já můžu si vzít ty brýle, viď? No jo. Cukrák tamhle. Ty zombíci se naspawnovali kvůli mě mimochodem, že jo, to už ode mě víte, to už jsem, nebo já to říkám vždycky, kdyby koukal někdo novej samozřejmě, ať se něco přiučí. No, obávám se, že mě to asi vykýkne za chviličku, aniž bych za to úplně mohl. Už jsme zase vyžnutý, dobrý. Chodím si tu, jak kdybych byl starosta té vesničky, co? Moc
Moc jako se s tím nepláču. A dezinfekce, výborně, někdo z vás to psal, že by to mohla být, no tak... Předtucha byla správná. A nebo jsem ho tu měl od někoho připravený. A ten skoro zničený, ať ho zničím a můžu zahodit, zabírá hodně místa. Jo, Santa Crash bude, pravda, vánoční stromky, no, to je... To je fakt, ano. Vydezinfikuju to, až budu mít těch hadrů 6, protože bych vydezinfikoval jenom ty dva, z toho už pak nic nevydezinfikuju, tam už je jenom trošičku tý nádobě, nebo jak to říct, no nepoškození teda. Tak šup. Ještě jeden hadr. Co já to neudělám z tohohle svítivýho šátku, to víš jo. Byla tam ára s kolama, jo. Já bych řekl, že to byl ale normální vrák, jenom nepojízdnej. Tak to je dobrý. Já jde to ještě dezinfikovat. Čekaj, jak já se kouknu na tu áru, ale podle mě to... To nebyla jako pojízdná. My si myslíme tu samou. Toto. Ne, ne, to je jenom na okrasu. Slepico mu, tyjo, možná... O, asi na ní kašlu. Na slepičku. Zblajdnu sušenku, tam je chvíli vydrží ještě. Ne. Tady paninka nechybej. Čepovat, myslím si, že ne. Ježiš, oni jsou tady všude. Ošklivci. Po těm zdrhneš, čověče, neboj. To dáš. Jo, takhle s kolama, no, pravda, no, že bych je tam nanosil, jenže nemám tu svíci, bohužel, takže bych s tím stejně neodjel, ale máš pravdu, jo, kola tam asi byly. Sundat brýle, ať je líp vidět. Jestli budu mít místo baťou, tak jo, za vteřinku, já jenom čekám, až se mi zničí ten... Ten nůž, svářečka, jo. Počkej, to můžu vlastně nandat. Takhle a takhle. No a poberu najednou svářečku. Na, navíc úplně není asi dobrý mít svářečku takhle v hrnci s vodou. Jo, ale tady to nevadí. Tamhle jsem se tenkrát nechal vypéct v tom domečku. Ještě mě tady snipoval tamhle z těch míst, kdo si. No a jdeme tamhle. Jo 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 jo. Hele, zblajzni aspoň sušenku, ať. No, nemám místo, člověče.
Počkej, jak já to přeorganizuju tady. Jo. Tak, tady určitě něco hezkýho objevím. A je to tady, no. Jej. Pane Podinku, děkuji převelice. Tak vteřinku. Ano, pan Podink mi koupil smoke grenade za 30 korun českých, děkuji pěkně. Tak vteřinku. Třeba ti ta svářečka v tom hrnci vytvoří svařák, no. Tada. To byla jenom rychlá taková přestávečka. Počkej, co dělám, nech toho. No, já mám ještě tady tohle, takhle. No, je to zpátky, žlutej vykřišníček, nevadí. Ten vykřišníček není připojení, ale prostě, že nějak nestíhá server, no. Takže bohužel nemá smysl se nad tím nějak úplně rozčilovat, prostě je to, tak mají všichni ostatní, takže to dá se říct vyrovnaný pro všechny, ale je to škoda. Už je to zase pryč, to je zvláštní, no. Tak doufám, že to takhle už zůstane. Tak, tamhle bych mohl najít nějaký vojenský loot, řekněme, že to je militarka už. Ale taky bych mohl najít nějaký military vojenský loot na někom přímo oblečený. A to nevím, jestli bych chtěl úplně jako vidět. Pokud by stál zády dotyčnej a nehýbal se, tak v pořádku. Pokud bude stát čelem a mířit na mě nějakým granátometem, tak to moc příjemný nebude. Jo. Zuzano, buď pozdravená, ahoj. Co hraju za server, Jane? No, já ho prozradím až později, no, možná je to ofík, možná ne, ale je to vanilka, no. Mifo, zdravím tě. Přesně, mám dva náboje, takže pokud bude AFK, tak je to jasný, nicméně AFK hráče jsem se asi ještě v DayZ-ku neviděl. Jestli hraju někdy ve tmě, no moc ne, protože nemám zase tak často noktovizor a myslím si, že tma je hlavně dobrá pro hráče, kteří si staví třeba bejsku nebo si nosí věci do bejsky, aby prostě nebyli vidět, jak to nosí ve tmě, že jo. No a to já jaksi nedělám, já počkám, až to tam v té tmě někdo nanosí a pak se tam pokouším dostat já ve dne. Ale i v noci možná, ano, to není jenom. V noci hraju, když bych možná louskal nějaký zámek, no, tak je to trošku lepší. Jo, tady to vidíš. Tak, mohl bych juknout, jenom jestli tam někdo nepochoduje, a teď v kterým patře to je vlastně. Vypadá, že tyhle dveře nejsou dveře, anebo jsou otevřený, anebo je to toho. Já vlastně nevím, v kterým patře se chodí. No, to je jedno. Jak se mám? Mám se docela dobře, děkuji za optání. Zuzano, doufám, že se máš taky dobře. Venku sníh a zima, auto netopí moc, tak je to takový souboj s tím, no a spojde budu nemocný, že jo. Člověk by měl topit se na 2-4 stupně max víc, než je venku. No a jaksi
Moje autíčko si řeklo, že když je zima, tak přece mě nebude rozmazlovat tím, že mi přitopí, takže jedna půlka, dobře, jedna půlka auta topí, druhá půlka chladí, no, tak. Ale to nic nekazí na tom, že se mám dobře, samozřejmě. Je to tady nějaký divně zotvíraný, abych si normálně i tipnul, že už tu kdo si byl. Jestli se s ním jako ještě teď potkám. Jo, beru prostě, přeci to tu nenechám válet, že jo, takhle místo klacku. Nejsou náhodou. Co to bylo? Ne, ty tam nepatří do tohohle. Další rukavičky, ne, mám lepší. Jste možná úplně promoklý, ale to nevadí. Je to prohledaný, no. Vypadá to tak. Ale nezajímali ho očividně. Mosina asi neměl ten dotyčnej. Ohle. Volní lopatka, to je nová věc, teďkon přidaná. Ještě jsem nezjistil, jestli se s ní dá opravit stěna, případně rozebrat. To by bylo docela jako dobrý, no, kdyby se dalo. Tím by to nahradilo. Až. Tím by to nahradilo. Malou sekírku, ale to právě asi jako netřeba, aby to nahradilo, že jo. Jo, to jako dotyčný. Dotyčný asi byl vybavený, protože to tu nechal, jako tyhle náboje. A takový řekněme trošku ptákovinky. Já to beru všechno, to. Já to musím vyluxovat do čista. Je tam. Je tam, slyším kroky. Je tam, někdo tam chodí, no. Už leze dolů. Ježkovi oči. Já ho asi rozsekám. Ty jo, a teď nevím, jestli... Jestli sem někdo běží. A nebo zombie kde po výstřelu. No, klid. Ježkovi oči, to je věcí. Dobrý, tak jdu zahodit ptákoviny. Vzít si to podstatný, že jo? Mám trošičku strach, teda nebudu říkat, že ne. Že fakt nevím, jestli je tu ještě s někým. Nebo ne, ježiš, nočka, prosím tebe. A to už by asi někdo vylez, ne? Co? Ježiš, to zamrzí. Chlapec jeden ušatej. Co potřebuju? Krom toho, že všechno.
Už to bude, vím, že musím rychle. Tohle jsou blbosti. Počkej, tohle je taky blbost, zahoď to. Tohle potřebuju. A možná ještě nějaký ten náboj, co? No. Mizím. Koukni do hrnce, co tam má, to byl můj hrnec. A ten jsem si vzal, ne? Neměl žádný hrnec. A normálně jsem ho úplně krásně... ...obral. What? Jan Pomasti kupuje KAM za 100 korun českých. Jane, děkuji ti pěkně. Pryč, odsaď. Mifo, děkuji ti převelice za vysílačku, děkuji. Utíkej. Musím to tady nějak probrat, sníst všechno. Jo, chlapec jeden. Holk možná to neměl na sluchátkách, ale na reprácích ani neslyšel, že jsem se tam zjevil. A já jsem ho pak slyšel chodit nahoře a poznal jsem, když... Mifafab ti kupuje vysílačku za 2 eura. Děkuji pěkně za vysílačku, děkuji. A poznal jsem, že ho když les potom dolů, tak začal si počkat, až bude někde na půli cesty a... Když bych tam čekal úplně nahoře, až vyleze, tak akorát si mě všimne, povyleze, víš, a... Nic nezmůžu, no, takže... Ukaž. Už teď se můžu pořádně podivit. Začnu to žrát asi od toho nejhoršího. Když já jsem tomu otvírám zrovna. Moment. Aur bez zásobníku, jo. No, tady mám tu svářečku. Nemá žádný ten, jo, jenom náboj, určitě jeden. Všechny prachy schrábne Gustav. Lustiger, děkuji mnohokrát za 10 měsíců sponsoringu, děkuji pěkně. Ale zahoď, jo, já si taky myslím, no, že je to zbytečný to tahat. Tak. Mám tady do toho zásobník. Neměl ho ani on, jo. To je škoda. To je škoda, ale nevadí. Tak jdu to žrát nejdřív, ať se zbavím prostě, ať mám místo nějaký. No vida. To zamrzlo asi, no, chlapce. Těch věcí měl jako haba kuk. Lepší aur než lopatka. To jo, no a dokonce není ani tak těžký, co? Tak moment, to ještě když tak přehodnotím, doufám, že mi to nekikne a nezmizí to. On si to ani nedával do sebe pořádně, jo, ty věci, takhle. Tohle nemá nabito. Tak, moment. Rozbitá flaška. A rozbitá toto, takže jeden tlumič. To jo, pane Pudinku, je to tak. Ohulený sluchátka jsou základ v DayZku. Ale ty alerty mě zničí jednou prostě, no. To jako jo. Hele, bacha, teď oslepneme. No jo, za chviličku stejně bude tmá, že to se hodí. Jo. Tohle je bubínek do toho, to je něco jinýho. Tak, marmeládu hezky zbaštím.
Že mě ani neslyšel, prostě já si fakt myslím, že to měl na repráky třeba a neměl to nějak úplně okouřený, protože třeba rodiče sedí vedle a koukají zrovna na AZ Quiz nebo na nějakou soudkyni a hned by ho sjeli za to, co jim to tam řve za nesmysly, ať to kouká vypnout, tady se učit nebo něco takového, že jo. Aby se tak chudák radši stáhnul zvuky, hlavně aby si mohl někde chodit polútit nějaký militárky a pak na to takhle chlapec doplatil, no. Vystřeli přede mnou v dálce. Tenhle, kdybych měl dezinfekci, tak to i možná vyčistím. Ale já ji nemám, jo. Takže mám jenom tyhle hadry. Moment, já teď musím se rozmyslet vůbec, co chci teda tahat a co ne. Musím to dát nějak do sebe, abych to zmenšil. A jestli to nahážu do těch zásobníků. Chci vůbec vajku? Nebo něco jiného? Skoro zničený bubínek. A v tomhle bylo co? Dvakrát zmáčknu R-ko. Hele, on gumovej, no tak to si děláš srandu, to jsem přesně nechtěl vidět. Bubínek plný gumových nábojů, to není úplně ončo teda, jako no. Tamhle je vidět červený nahoře, ale bacha, to nemusí být úplně pravda. Jo, hele, koukejte na to. Tak těch gumových moc nebylo. Takže já když začnu teď gumovejma, tak na začátku pak budu mít tyhle ostrý asi, že jo? A jestli se netrefím na nějakých 9, 10, 11, 12 ostrých, tak ty gumový už jako jsou stejně jenom na odstrašení. Ne, opačně, já musím ty gumový, teď co dělám. Znova, vyláduj to. Druhý zásobník je zbytečný, pravda, ten můžu taky zahodit takto. Tak ještě jednou 9, 10, 11, 20, to znamená 9 gumových nejdřív a pak ten zbytek normálně ostrých. Kope, zdravím tě. Tak upravím to. Poškozený, tak ještě. To dám asi na automat, ne? Tohle to tam nejde, viď? A tam jde toto, ne, tam jsou jenom takový ty jiný, dobře. Tak konec to by bylo, to CR-ko poškozený, to když se zasekne, jak to nevadí, jsem stejně... Jo, mám vlastně náboje, mám jich dost. Mám jich víc než dost, takže tohle to vyházím. Jo, teď ta příprava toho veličku trvá. No já 75 nábojů, hele, do bubínku na AKčko. Nedávno, nebo nedávno, před pár chvílema jsme se tady o tom bavili. Tak, musím to... Jo, takhle. Tak. Takhle vyhodím a nahážu to zpátky, těch 20... Kdybych po něčem střílel, tak to musí bohatě stačit, snad ne. Takhle, ty si dám bokem.
To sem. Majku, zbaštím? Ne, nezbaštím. No si otevřu tohle, to zbaštím. To je mi k ničemu, to mám rozbitý, to nic. Matok, zašívám vak na piána. No. No, když bych našel menší, tak bych si normálně jako menší vzal. Do tohle zásobníku nahážu to, co se mi tam válí po batohu, ať je to aspoň uklizený v něčem. To bylo zrovna asi na stejný, no. A co s tím, len s tím? To tady asi nechám. Len to vezmu, DMR-ko, no, to jsem ještě ani nenašel. A fakt ty zásobníky prostě když tak zahodím, když to bude k ničemu. To ani nemám. Mám tohle z toho. Dobře, tak vyhoď. Vyhoď ty dva náboje, hodím je do toho druhého, kdybych našel IEčko. Z tohohle ještě vezmu ten tlumič. Tak, co ještě? Asi už nic, jo, už by to mohlo být všechno. Teď pokračuju zase dál v krasojízdě, že jo? No. Pšt. Ještě to někdo uslyší, jak se tady natřásám pod stromem. Na co jsou ty brýle? Ty brýle fungují normálně proti sluníčku, no, že mu to nesvítí do oka. Takže docela jako dobrá věc, no, když svítí sluníčko. Takhle. To nesežeru. No, už by to mohlo být. No. Polomane, zdravím tě. Jo, teď to můžu ukázat, hele, s těma brýlema, koukej, jo. Normálně mi to fakt svítí do ksichtu. A když se vezmu, hele. Cože? Možná, že to musím mít sundaný, že jo. Koukej, takhle to vypadá. A je to pryč. No, tady to úplně jako nebylo tak vyloženě ostrý, jo. Ale pak když jdeš nějak do kopce třeba, svítí ti to fakt do toho ksichtu, tak je to docela dobrá věc. Braille si myslím, že jako stojí za to brát. Brat, on fakt nemůže mít ten popruh. Nemůže. Tak to je asi můžu zahodit brýličky. Hrnec ještě, abych nezapomněl, rovnou se napí. Výstraha serveru už zmizela, tak aspoň můžu jít trošičku níž. Tady myslím, že jsou lovecký chatky, že jo. Ale já ho asi unesu ještě toho aura. Tohle to taky, to pak vyhodím v momentě, že prostě najdu něco lepšího. Tak to je docela jako fajn mít vajku, no, takhle. OK, pokračujeme dál, jenom to bylo prostě potřeba takhle se připravit na potenciální střet. A to si ještě udělám do foroty jeden tlumič, takhle, když on se jako hrozně rád zničí, jo, když se nic nestane, tak se prostě v tom batohu zničí a nedá se použít to. Prostě jsem taky kolikrát viděl, nevím, proč se to dělá, asi je to schválně, ono tam chlapec zmuchlá nějakým zvláštním záhadným způsobem.
Jane, děkujeme ti mnohokrát, Jan daroval 5 členství tady v kanále. Všechny prachy schrávne Gustav. Hadesovi, Lukášovi, Martinovi, Zdeňkovi a Lukášovi, děkujeme pěkně. Tak, tady je právě... Všechny prachy schrávne Gustav. Magický místečko. Kde pochopitelně leckdo může lootit. Všechny prachy schrávne Gustav. No, kdybych býval možná šel níž a přebíral to až někde tady, tak bych celou dobu mohl někoho zbystřit. Všechny prachy schrávne Gustav. Ale to jsem jaksi neudělal, no. To jsem jaksi nezvládl úplně. Já si tu... Všechny prachy schrávne Gustav. Ločku si schovám a vezmu si ty brýle, teďko mi to třeba trošičku vadí, jak to svítí, takže... Takže to takhle hezky... Schovám. Paprsky. Svítíčko sluní. Tak já nemoc krát děkujeme ještě jednou všichni. No jo. Tady si není nějaký loupežník schovaný. Nevypadá, že by tady ještě nahoře mohl kempit. No, ale řekněme, že ne. Kdybych našel nějakou bundičku, vůbec by mi to nevadilo, ta moje trošičku roztrhaná už, no, nevadí. A nějaká lovecká by se tu mohla povalovat. Vinka, ano. Dalekohled, jenže já už mám jeden. Ale opotřebený a mokrý, tak to nechci, že jo, to chci. Krásně hezky novej, stejný, ale novej. Tak pojď. Martě, nebuď pozdravén, vava, viva. Musím ještě čumákovat taky pod noh. O, oh, hele, co? Co jsem to před chviličkou říkal? Davaj, davaj. Hlídkový kalhotky. Že to jsou ty lovecký asi snad lepší. Sluj si to. To víš. Já to zavřu, jako by tu nikdo nebyl. Musím čumět pod nohy na past, no. To další dalekohled. To je dost častý místo, kam se jako pastička schovává na medvěda. A já pak s chutí do nich šlapu, no. Ježišmarja Longhorn. No, asi ne. Tak, teďkon asi to stočím tady k zelenu, což? Jelikož je tam šance, že bych si mohl i vystřelit. Tak počínu to dalekohledem, ten se prostě tolik netřese a má ten... Má to zorný pole o něco větší. Ale nemá zase takový přiblížení. Tady jestli nikdo není v lesíčku... Jo, musí to podle mě člověk takhle prostě okoukávat, no, dopředu. Pohlo se něco v těch dveřích tam. Asi to byla halucinace tradičně. Až už to je daleko. Potom bych ani nechtěl střílet, no, ne, nic tam nehýbalo. Tohle to je vrak, pojď blíž. Což je tundra, jo? Že by se tam válelo, to mi neříkej.
Já jsem ani nevlez nahoru, ale ono to bylo zbytečný. On mi to pašák dones sám, že jo? Proč bych tam les? Tak. Další očumění. Těch není nikdy dost. Já jsem ještě dost daleko na to, abych viděl na tu militarku vůbec, no. Ani nevím, jestli by se mi chtělo snipit, tyjo, s tím CR-kem. On je prostě hrozně slabý, to bych musel být na těch 200 metrů zhruba. Nebo dát jako headshot, ale to je prostě... Náhodička, jako bík. Pouknu tady do těch, tady jsou, tamhle jsou, myslím, 100 doly takový. Jestli tam nějaký hardcoreový hráči třeba nebydlej. Tak, teď jenom... Tak. Stále nikdo nebyl na tom vysílači, jo? To mi neříkej, jsem tam teď koukal. To už tam se nevracím a radši tam ani koukat nebudu, ještě tam fakt někdo bude. A co potom? Tak rád bych docela něco jiného než tu polní vestičku, ta je jaksi trošku papírová, no. Pane Polinku, děkuji za kontrolu zpětnou, žádná tundra nikde nebyla nejspíš, takže... Takže děkuji za ušetření času zpět. Máme nikdo nebydlí, no, je tam jaksi vidět naskrz a to není úplně chytrý mít bejsku někde, kde není plot postavený. Ale začíná noc za chviličku, takže tohle z toho sundej. Já zkusím tu nočku, jo, bacha, teďkon zase to bude hodně svítit. Jo, nebude, protože to nemám nasazený, teď to bude hodně svítit. Vajka jako normálně vidí, ale když čumnu přes tohle, tak on to, že jo, no, sundá. Nevadí. Zažumpuju si asi tady v tom, tamhle v tom rybníčku, jen tak jako ze zvědavosti. Tuším, že by tam něco mohlo být hezký, jo. Jo, ale jestli jsi tam válala Blaze a Tundra nebo něco jí nevzala, tak hot, moje smůla. Musím si na to dát ještě tak příště pozor, no. Začíná noc, jo, je to tak, no. Tak šup, žumpneme. Jsem se nestihl ještě ani uschnout, tak je to fuk, že jo. Šup, tady u kamene. U skály. Medánka by mohla být, není, jo. Tak není teď, ale bude tam potom. Jo. Ničehož nic nevadí, takže to vezmu tady přes ten rantl, přes tu římsu. Tam se rád jako koukám na zeleno z dálky a pak tam radši ani nejdu. Kámen zde, ano. Byl tam pane Pudinku, jo. V druhý boudě, jo. Jak to, že jsem ho přehlíd? To není možný, ten se tam spawnul hned v momentě, jak jsem se otočil. To je skandál. Tak teď nedělám úplně dobře, že takhle jako chodím, jak ocásek, to je jako docela blbý. Každopádně bych mohl aspoň jako dobře vidět, teďko nerychle. To tu očumnout. Co to je u toho auta, ten zombík, jo, takhle. Takže tam někdo přijel k tomu? Ne, to není.
Já si vlezu aspoň za ty šutry tady. Tady takhle pěkně, nepozorovaně. Jsem třeba stářím tak mladá, no. Tam jsou hrozný hlody, no, v tom. Zombíci tam jsou, ale vzadu, daleko. Což znamená, ano. Znamená to, že tam buď někdo ještě je, nebo tam byl v poslední době. Střílet odsaď na cokoliv, na takovou dálku nemá prostě význam, to je ptákovina, to by fakt musel být úplně, nevím. I kdyby ho ta jedna rána jako skolila do Ankančnu, tak ho tou druhou už netrefím, protože bude tak uzoučkej na tý zemi, že to prostě netrefím. Z toho tamhle taky zomb. To město je velký, ten Zelenogorsk, že jo, to je velké město. Ale vyloženě hráče teda nevidím. Já si musím asi, přátelé, kamarádi. Dělám schválně, jestli poznáte, co udělám teďkon, jo? Tak, ano. Učesal jsem se. Pan Puding ti kupuje plynový hořák za 40 korun českých. Děkuji pěkně za plynový hořák, děkuji pane Pudinku. Přesně slona, třeba jsem... No... Zatroubit na trumpetu prostě. Ale nic, asi prostě normálně to tam jako, mám tam mít vůbec. No, no jak se to bude teď trošku asi cukat, tak... No jo, jdu tam, že jo, lidi. Přece nejsem lamička, ne? Teď na to určitě všichni čekáte, jak dojdu na militarku a nějak tam zbaběle zahynu. Snad ne. Snad ne. Tak pozor. Ale už je jako, už je vidět aspoň skrz to. Jen asi ne furt tak dobře. Ještě chvíli. Ventilační problémy. To se dá pochopit všelijak. Hrdinsky zahynu, jak píše Janko. Přesně tak. Hrdinsky zahynu po tom, co budu půl kilometru utíkat z té militarky. A já vám si tam nějaký věci jako bývají, to si nemyslím, že je úplně zbytečný na zeleno. Jenom tam jako nejsou asi spíš z toho důvodu, že tam chodí let's go, no. Že je to jaksi frekventovaný místo. No. A jako když budu šikovnej s Vajgou, tak prostě jako... Ta by měla jako být relativně silná na kohokoliv poblíž mě, no. Co to je helma? Je, ale pracovní, ne? To, co mám na hlavě. Tak moment, jdu rozsvítit zas. A už to asi nechám. No. Budeme dělat, že to je jako lepší, jo?
Ať si aspoň tu nočku užiju chviličku. Tady bubínek, ne bubínek, klubíčko. Vyndaný zvláštní, proč? No jo. Napnout plachty, nastražit ušiska pořádně. Doufat, že ho když tak uslyším první. Nic. Se tam můžu jenom takhle naklonit a čumnout, že jo? A rtěnku taky ne. Co to je, co to je? A kvůli ním tam nepolez. A moment, moment, já musím jenom zkontrolovat fakt, jestli nedělám ještě kravinu. No, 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 no. Dělám kravinu, tak proto si to nechám asi zaplít, že jo? Ne, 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 to nepotřebuju. Dál, dál čumákovat nebudu. Říznu to tady tudy. Vysílačku, no baterku už nemám, bohužel. Stejně nevím, co bych s tím dělal. A jenom prostě škoda to tu nechat válet, že jo? Počkej, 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 počkej. Jestli jsem neslyšel dveře. Ale to je normálně prostě vypěstovaný nějaký... Nějaká schýza opravdu z toho DZ-ka už. Proč to je tohle všude, sakra? Tak podle mě... Třetí, jenom tu první jsem nesebral. Pistolový pouzdro může být. Vesky, nenechal jsem ho tam s tím. A to vezmu jenom, ať to vyhodím nikdy dál, ať na to... Ať na to nepřijde žádný hráč tady, ať to nezíská. Kdyby byla noc, tak mám díky té nočce jako výhodu v tom, že si můžu vylézt klidně někam tady na ten stožár a věřit, že jako nejsem vidět. A zároveň čumákovat po okolí, že jo. Jakoby se nechumililo. Ale já nevím, jestli jsem úplně tak zdatný na to, tak udělal. Další lopatička. Brašnička přes rameno. No. Jak pak to tu vypadá? Hnusně. Hlavně nechci na sebe nágrovat ty dobytky tady kolem. Se to vždycky nějakým zázrakem podaří naagrovat úplně všechno v okolí. I když jsem jako myšička tichoučky. Jo, když to takhle vezmu, tak se nikomu pak spolne něco lepšího, to je ono. To dělám vlastně blbost trošičku. Ne, ne, ajajajajaj. To se dlouho nestalo, zatraceně. Ale ona asi nebude úplně fronta, že jo, když je tma tmoucí. Hergot!
Malej moment, hned jsem zpátky. Děkuji, pane Pudinku, děkuji pěkně. Mám, že už mě rubou. Zombíci tady. No jasně. No toto. No je to vlojko v boji prostě no. Fail opět, že? Ale no, když už jsem je takhle vzal ty světlice schválně. Tak ji aspoň přeci zapálím tady. Hrkot, jak jsem to udělal? Nágroval jsem generála, ho tam viděl právě, jak se na mě kouknul. Cípáček jeden. Tak budu dělat jako... Jakoby nic, jakoby na mě celý zeleno jako neagrovalo. Proč to máš tady? Patrně. No, když vlezu nahoru a budu tam chviličku. Wow. Bramborák Dave ti kupuje 8M4 flashbang za 100 korun českých. Dave, děkuji ti mnohokrát, děkuji. Počkej, když já tady jako chviličku potichoučku zůstanu, tak oni odběhnou, že jo, potom. Možná. A jako ono koukám, že ta tma není úplně tak jako tmoucí. Mě je docela vidět jako. Počkej. Musím prostě dát chviličku pokoj tady, být v klídku. Počkat, až zmiznou. Abych kopnul do stolu leknutím, pane Pudinku, jo? To mně je jasný, že ti jde o tohle sto. No jo. Ještě chviličku oni odejdou. Oni na mě zase tak moc zvědaví, nejsou ty zombíci. Hodí něco zombíkům na hraně, oni zatím běží, no. Oni zatím jako doběhnou. A jak tomu přiběhnou, tak jim dojde, kdo to hodil, odkud. A poběží zase za mnou. Jake, buď pozdraven. Jake Frost alias PS5-kový youtuber, streamer, DZ-kový, běžte se taky, když tak k němu podívit. Tak přišel pozdravit na tento Chanela. Já mu za to děkuji a zdravím ho samozřejmě.
Mně se nechce dolů, oni jaksi furt neodběhli, takže to jako musím takhle ležet. A nehýbat se, nebo jako co? Co říkají moji sousedi na nepravidelné čtvrteční výkřiky? No, třeba jsou sousedi tak daleko, že to není slyšet. Tak zombecenstvo už odchází. Co to bylo? Je tohle. Tam to světýlko jaksi nějak zagličovalo. Hlasit nějakou ahoj. V podstatě na dnešním streamu se zatím stalo to, že chudáček, týpeček, co slejzal. Ale on má tamhle nosič plátu ještě, jo. Chuj jeden. Ježiš, tam jich je, fujky. Týpeček, co slejzal. Na zelené hoře, myslím, že to je z cukráku. Tak. Vlci. To by mohli požrat ty zombíky. No tak dotyčnej nevěděl, že já čekám dole, až mi přileze na mušku a tam jsem ho jaksi odstřelil. Díky tomu mám vybavení takový, jaký mám, no. Stalo se to zhruba hodinku, ne? 40 minut dozadu to tak bude. No a koukejte, hele, jako ona fakt tu není taková, co má na tomhle serveru. Tato nočka je trošičku taková zbytečná, teda ne? Odkud jdou tamhle odsaď? Než já stojím úplně blbě, já jen nevím, jak jinak mám stát. Omlouvám se fakt, jestli to někomu vypaluje zrak, jako mě taky to vypaluje zrak, ale já nevím, jestli jí mám používat nebo ne, no, teďko. Zase mi škoda jí nevyužívat, když už jsem jí ukořistil. Hala, zničený tlumič. A to jsem s ním nic neudělal. Kde je ten s tou plejtkou? Tamhle je. Já moc nevím, jak ho mám zavolat, jenom jeho. No blbě, to zase všechny naagrujou. Do. Mám ho půjčený, to vybavení, přesně jenom na chvíli. Že tamhle batoh. Že by to někdo bejtil. A to už by mě asi odkrádl, ne? A tak zkusím své štěstí. Na stealth kill, ale teda budu mít hodně velký štěstí, jestli se mi to podaří. Jo, počkej. Ale no tak chlapci, tohle je krvácení, proč? Hadrem. A stejně tam to s tou plejtkou nevlez dovnitř, který jsem tam chtěl. Ty vlci nebyly očividně po mně teda, jo. Že už by tu měli bejt. Ale jak si za mnou nechce, no, vůbec se jim nedivím.
muž. Paninka si vykroutí krk tady ze mě. Já chci ten zatracený nosič. A už začíná svítat, ne? Zase. Ježkovi oči, jo. Tak já nevím, co teďkon. Kobzole, zdravím. Si týpek s nosičem plátu zjistil, že se mi zalíbil a zmizel teďko někam. Na tisi určitě běžel. No, pojď. Pojď dovnitř. Tak, chlapče, a tebe, ale musím jemně zabít, abych to nezničil. No, teď, hele, je přehnaný, jak tohle může vydržet takovou dobu. To prostě je k nepochopení trošičku. Takto a takto. To jsou potřebné věcičky. To. Mám to všechno. Tak, a teď by mělo nastat to, že aby si někdo nemyslel, že se tu nic nedělo, tak tady hodím světličku. Čekaj, ale neměl bych se ještě kouknout, jestli tu už někdo nešouní. No a takhle, jak čumím, to jsem jenom takový koledníček. Tak jak má někdo radost. Je to tam aspoň vidět, no to není vidět, jak je to možný, že to není vidět, když to tam svítí, jak... Blbě je to vidět. Kdo by to řekl? No vida, pojď odsaď. Aspoň ten nosič jsem si přines. Mělo to smysl. Lukáši, zdravím tě. Akorát jsem si vybral směr, odkud houkali ty vlci, no, což teda není vončo, zas na druhou stranu. Ani se neslyšel výstřely, že by je někdo jako popravoval, by tam někdo ochočoval zbraní. taky se mohl třeba jenom odpojit, že jo, dotyčný. Tak pojď. Vezmu to tady tím směrem prostě někam do bezpečí, co? Můžu koukat z dalekohledem, když mám nočku, těžko.
Kdyby to tam na to jenom přiložil, to by mohl, ne? Pan Puding ti kupuje 8 M4 flashbang za 30 korun českých. A já se zrovna nelek, pane Pudinku, děkuji ti převelice. Děkuji, děkuji. Nemůžu se kouknout. Já doufám, že něco vidíte, já jako vidím. Ani ta není tak jako moc blbý. Jako vidím docela dobře. Tady v těch místech občas někdo jako čumákuje pod těma stromama. Ale teďkon zrovna určitě ne, že jo. Mléčná dráha, vidíte jí? Koukejte na tu nádheru. No jo. Tak koukni se tamhle. Jo, tamhle. Kravičky. Jinak asi nic, viď, tak. Jo, tamhle jsou ovoci, hele, a žerou kravku. Počkat, nešel on směrem ke mně. Ne, to byla cedule tady. Koukejte na to. Oni si ulovili zvíře. Normálně. Jste si vědky naprosto totální rarity. Koukejte. Jenom ať moc po mně nekouká, jinak začnu mít strach, že na mě naběhne. Tamhle je. Nevidíte nic, jo? No nekecej. No, tam pod tím, jak mám tu tečku, no. To není moc dobře vidět. Takhle prostě. Žerou kravku. Dobrý, no, takže tam tím směrem úplně jít nechci. Zvláštní, jak ty další dvě kravky si tam spokojeně seděli a bučeli. Možná si spáchat rituální nějakou sebepožrací sebevraždičku. Radši tam nepůjdu, no. A jako já bych je postřílel z největší pravděpodobností, sice bych celý bubínek vyplácal na ně. A to se mi ale nechce, no, to je škoda. Hlad taky úplně nemám. Že bych je zbaštil. No. Ježkovi oči. Marku 7 ti kupuje SK59 660 za 20 korun českých. Martix, děkuji pěkně. To zrovna si začnu tady baštit marmeládku a výstřel u hlavy. To SKáčko je jako mocný, no, ten zvuk je takový fakt jako nepříjemný. Dneska byl kill jeden, ano, chudáček se právě slaňoval z žebříčku a já jsem dole čekal, no, neměl jsem úplně moc těžkýho sestřelit. No, ale právě si myslím, že to bylo tím, že neměl sluchátka. Že hrál třeba jako na repráky a neslyšel, že já se dole pod ním bochomej tam, jo. Tak třeba ještě rozsvítím. A je to trošičku jako ostrý, to zelený světlo. Já vím, mě to taky tady vypaluje zrak, nicméně se nedá nic jiného dělat. No, v noci tak je jistý a jasný, že hraje méně hráčů. Řekl bych, že je tu teďkon třeba 35 třeba bych si jako tipnul, možná 40, ale na serveru je normálně místo pro 60, že jo, takže. Takže menší šance, že se s někým potkám. No právě no, týpek mi tu nočku jaksi donesl s vakem napijána na zádech, co mám. Já to vůbec vylezu, když půjdu tímhle směrem.
Tím, že jdu na sever, tak zase je trošku menší šance někoho zbystřit. Ale když bych šel na jih, tak je šance zbystřit spíš fršáka. Zase je to... Člověk si nevybere, no. Nějakou tu bejzičku, kam bych přeskočil nějak fikaně, rozmontoval to rozkrat a odjel s nějakou vejtřaskou, to by mi vůbec nevadilo. Jenom kde by taková bejzka měla být, no. Jako kill je kill, přesně no, Jakeu, jak říkáš, no. Není, moje killy jsou trošku jednodušší než tvoje killy, takže... Jake je totiž skill jako docela. Ježišmarja, tam mají intimní chvilečku. A já jsem to takhle málem překazil. Jake je právě skill na PSku a trefí i to, co já netrefím na kompu, takže... Já jsem rád sice i za takovýhle, když právě se mi povede. Pak jsou někdy světlý chvilky, že trefím, taky jsem tam něco normálního. A tohle bylo takový jako jednodušší, no. Tak civilizace přede mnou, ale nevím, která je to teďkon civilizace. Doufám, že jsem zase zpátky v zelenu, to já dokážu. Normálně výjdu z jednoho městečka, projdu lesem. Po 10 minutách vylezu opět v tom městečku, kde jsem vlez do lesa. A je mi to naprosto totál divný, protože jdu furt rovně. No. Jo, byl to... Jo, byl to přesně, no, takový zadkoprůstřel. Chudák, no. Když je někdo na žebříku nad váma, jak ho máte trefit jinak, že jo? Jo, tohle je Pavlovo, jo, takže ono to je takovýhle kousíček opravdu. OK. Já nevím, jestli je to přímo už tamhle to, jo, Pavlovo military. No, tak to vypni. Když to neuděláš automaticky, vidíte ten smrad tam. Pavlovo military, kam já jako jít nemůžu v tenhle moment, jelikož a poněvadž by mě to zabilo, nemám... Vůbec žádný NPC suit a ani tam nemám pořádně potřebu jít. Takže to budu šounit tady kolem. Ježišmarja. Já se vyděsím i takhle z toho kmenu. Vypadá, jak když tam někdo je schrbený. Ježiši Kriste, co chce ženská? Já se lek. Zrovna se drbu na svém sotva přilepeném tupé a slyším, jak okolo mě někdo supitá a dupe, hergot. Ta mi dala teda teďkon, fuj. Ruka zvednutá od myši, to je nejlepší moment vždycky, fuj. Lubovníre, zdravím tě, ahoj. Zapálit světlo, Antone, to jako asi nechci úplně takhle se prozradit, ještě když mám tu nočku. Ježiš, ta mi dala ta ženská. No. To byl prostě největší démon v Bohemce, ten úplně nějaký vývojář, který si říkal prostě ne, musím jako moment. No zase kravička si tam polehává. Musím prostě těm hráčům způsobovat nějaký srdeční infarkty, mrtvice. Podobně. Takže tam dáme zombíka, co bude random pobíhat, dělat zvuk jako hráč. A ještě si ho bude člověk plec na dálku, jestli je to hráč nebo ne. No a na mě to funguje naprosto dokonale. A ty běhací prostě, wow. Nastražit past, udělat
jako oheň a čekat s nočkou, jo. Takže bych takhle někde kempil, jenže já hele v tom kempení, mně se fakt nikdy moc jako kempení nedařilo a ještě takhle na streamu kempovat. Já myslím, že to je trošičku škoda, no, než jako spíš zkusit něco objevit někde. Jako zakempit a vyčkávat. To leda při nějaký pohádce, no, když bych točil. A teďkon asi ne, hoď. Já myslím, že tady je žumpa. Nalevo, a pak tyjo, nevím kam to vzít, ale úplně. Tak se napij. Z hrnce, že jo. Jsem myslel na tu svářečku, že ji tam mám sice. A když bych rozdělával oheň, no jedině. Jinak ji asi úplně potřeba nebudu. Nebo že bych si teda svařil víno. Což tady nejde, tak. Kde to je, sakra? Močůvka. Myslím, že to je někde tady v těch místech. Mám takový tušení, že jsem tam žumpoval vždycky, jak jsem šel tady okolo. A sami jste mohli vidět, že jsem tam nikdy nic nenašel. A stejně mi to nedá, stejně tam do ní chci znova jumpnout a něco v ní najít. Kolik je toho světla? No je to furt tak nějak stejný, ale nepřijde mi fakt, že je nějaká extrémní tma. Hledem. No. Akorát není na co koukat. Tam žádný ani světlo. Já si nejsem jistý, jestli už je to změněný, nebo je to furt stejný, že to světlo je vidět relativně daleko, no. Jestli je to třeba jako na kilák maximálně. Ještě nedávno to bylo udělané tak, že když se zapli ten plynový hořák, tak byl vidět vlastně přes celou mapu. Lovecká, dvě lovecký bundy, sakra, nějaký siamský dvojičky tady. Já tak si vezmu, že jo. Tuhle tu. No tohle to jsem si chtěl dát, jenže ono je ten nůž docela dobrý na ty zombíky. Je to mocný donucovadlo, no. No to jak udělat vlastní emoji, jo. Jako mám ty, jak jsem to udělal a tak dále, jestli to teda není tajemství. Vlastní emoji se dají udělat pouze pokud má člověk zapnutý členství a tam se dá vybrat jednak nějaký, myslím, předefinovaný druhy, anebo když si člověk udělá vlastní, tak tam může nahrát. Což jsem taky udělal. A pak ještě musí ten člověk, myslím, být jakože sponzorem členem, aby je mohl používat. Vidíš to, tak přeci jen už můžeš zapnout členství. No tak vidíš, Jakeu, tak hodně štěstí. Už si to tam můžeš taky teda udělat. Hezky pěkně.
Tak co, mám to nechat zhasnutý už? Asi ne. Vše je to furt téměř, téměř stejná to jako před chviličkou. Jenom já jsem se zaběhl tady do lesa. Přemýšlím, jestli vyběhnu někde u něčeho hezkýho. A nemůžu se furt dovymyslet. Bojím se, že to jako nemám moc šanci někoho potkat. Teoreticky mám šanci potkat něčí schovku tady, ale to taky na stream není úplně vončo. Čumuchat cizí lůd. Můžu se tu potkat tak s medvědíkem. Potkane, zdravím tě. No, já asi půjdu tudy, prostě dozadu. Teoreticky, když půjdu úplně takhle dozadu až k pláži, tak je tam militarka, že jo? Že by se mohl někdo, řekněme, rochnit. Nepoškozená, no to víš, jo. Tady takových bund. To je parádička. Dokonce se mi suchej koukám. Zázrak. Boxer, zahoď, jo. Nožím nám zombíka na dvě rány, no, máchnutí. Měřit na hlavu zatím většinou míříš nízko, já fakt se snažím i nahoru mířit, jako myslím si, že už to mám i nějaký, jak on se jmenuje, ve svalový paměti už to mám zakódovaný. Že já nemám brousek, abych ten nůž jako udržel, pak mám tady ještě druhý nůž a jinak jako je to všechno. A dokonce ani už nemám kosti vlastně, jo. No, tak to bude za chvíli hladík asi, člověče. Tak já si ten nůž potřebuju šetřit, proto jsem si tam dal ten boxer. Který je malej a vydrží vlastně nekonečno téměř. No a jenom jsem zaběh fakt jako teďkom trošku kravský. Uvidím, no, kde se vyklubu. Takže to teď beru až moc k té hraně, té mapy. Tamhle je ta benzínka, je to ona. Jo, tak jo, už mi začíná svítač. Cože, benzínka, jak jsem mohl vyčerpat nějakou benzínku, what? Ale vypadá to. Cože? Nevypadá to. Co to je za místo? Že by ta benzínka byla ještě jako kousek. No. Pojď takhle, pojď. Kolik zářezů Dangera? Jeden. Je. Zatím, no. Už jsem na pobřeží, vej, takže já budu za chviličku u té militárky, tak aspoň tam je teoreticky nějaká šance, že mě někdo zastřelí. Ne, že já někoho, ale že mě někdo. Já jsem tady ten strom před cestu.
Za chvíli budu u té militarky, no, tady. Ještě chviličku si to budu štrádovat a vylezu tam. Pravo nahoře je usedlost, tady. Tak to když takhle potom nějak zkusíme. Jako ale divil bych se, kdybyste mě dokázali tam navést, jo. Teď já sám zabloudím, jako. I když jsem si jistý, že jdu dobře někam, no. Tak ještě, no moment, to tady není ještě tady, jo. Takhle vidíte, musím ještě kousíček. A už by tam mělo být. Už tam jsou ty vraky aut, nebo ne, to je ono už. Aha, tak už jsem tu, jo. Wow. Danger ti kupuje SG5K za 50 korun českých. Jen tak pro radost. Danger, děkuji ti převelice. Díky, díky. Já jsem tamhle viděl toho zombíka. Podle mě se tam spawnul, jak jsem tam čumnul. Což by nahrávalo zase teorii toho, že... jsem tu první. Po nějaký delší době. No. Takhle, když tak... Jo, proč mám... Proč mi vyhřívá batoh, sakra, topný sáček? Kdo to kdy viděl? Jakub, měj se fanfárově, hele, díky, že jsi přišel se kouknout. Jak vždycky říkám, běžte se i vy ostatní, pokud máte... Buď na DayZ-ko i... po shlédnutí mých videí, tak se běžte kouknout i na Jakea, je to taky tvůrce DayZ-kovýho kontentu. Dělá to jinak a na PS5, takže... Takže se můžete jít podívat samozřejmě. Tak tady, že bych si vlez do křovíčka. Není úplně dobrý, bych vždycky v tom prvním křovíčku, jenže... Jenže já jsem prostě tak velký skro, že do toho prvního křovíčka stejně lezu. Vždycky je lepší být někde v druhém. Ale já tam pak nevidím pořádně a to mě štve a potřebuji tam vidět úplně krásně. Takže teď z toho místa, kde jsem měl být, jo, tak přelezu do místa, kde je to krávovina, jo. Jirko, buď pozdraven, ahoj. Bych docela rád věděl, kde jsou místa, spíš ostatních hráčů, kteří když někde kempějí něco, jako tohle třeba, tak kde jsou schovaný. Co to je tady? Paní máma, na vycházce tam je další paní máma. Už dlouho jsem na sebe nenágroval nějaký uchovalec zombů, což... Že bych si tam jako... Došel jen tak ze zvyku nágrovat. No, dojdem tam, hele, chceme do aura zásobníček, že jo? Případně nějakou lepší sniperku, no, než to ne... Co to je? Zase poletucha. Nevím, který z těch dvou, fuj, tady byl. Tenhle, zelený. Kanál jeden. Fuj. Mě fakt děsí, když vidím, že se něco pohybuje rychle. Pš, pš, pš. Tak co pak tady hezkýho najdu? Mám to na automat, mám. Opasek taktický a já mám jenom takovýhle žertovný, takže si vezmu dospělej už.
Co to? Dýmovnice, ježišmarja, to ne. Taková blbost dýmovnice, která se válí úplně všude. No takhle, takhle nesmí moc dlouho čumákovat. No to bude agro, já to cítím, hele, úplně... Úplně to cítím v kostech. Každou chvíli se tu zvedne vlna těhle... Těhle nepěkných stvoření. Co to je ten shooter tam asi, že jo? Jo. Nejcek bych chtěl vidět, jak mám nastavené Daisy, mohu ukázat. Jenom moment, teď to není úplně hodná chvíle. Moc se s tím nepářu, co? Jak si mi došla trpělivost? Vylezeš tam? No, je to chlapec šikovnej. Další opasek, jo. Tak jako tady jako co to je za militárku, jenom s opaskama. No a já si normálně zrubu tady ze zhora. Vezmu si k tomu ten... boxer. No tak jsem selek normálně sám sebe, jak jsem do toho rubnul. Ale budu dělat, že nikdo není prostě, no holc, vsadím na to a pobiju je trošičku a pak to v rychlosti lutnu. No a jako když uvidíte někoho takhle na militarce rubat zombíky, asi z největší pravděpodobností to budu já, protože já jsem nikdy nikoho takhle neviděl. No vidíš, když jim dá člověk granáty ze hora na knížku. No jasný. Tak to docela fungovalo, nebo aspoň to tak vypadalo. Jsou ty hadry tady. Kolik tam je? 35 slotů, jo, to nepoberu, co? To je 90, tohle, to je o trochu víc, no. Já ho nemám rád, tenhle velký prostě batoh. Bych radši sumky a třeba, sumky a tenhle to, no, nějaký. Jako brašnu přes rameno. Vrgo, tady jsou normálně opasky a jídlo, hody. Může to být ten zásobník zatracený. Už jsem jaksi plnej. A ještě udělám jednu takovou věc, která jako občas byla zajímavá. Půjdu ne doprava zpátky, ale doleva na roh. Protože to je takový místo, kde občas někdo nechá auto. Protože trošku vsází na to, že kdo by tam chodil, že jo? No. Tak uvidíme, jestli tam něco bude. Tamhle na kraji mapy, ono, když se to dá... Na to pobřeží, na ten písek, řekněme, tak ono je to docela neviditelný. Protože je to za převisem. Ježíš, kde jsi tam byl? Ale viděli jste to, jo? Tak já nepoznám zombíka 10 metrů ode mě. Já myslím si, že poznám někde někoho 100-200 metrů nekřový, jako. No.
Tak co bych zblajznul, slupnul dobrýho? Okej. Okay. Topnej sáček, zahoď. Vezmu si brýlečky, nevezmu, protože... nemám kam dát tu zatracenou... nočku. Doběh s mě, jo. Ale no tak, když se bráním. Ale je to zbytečný prostě, nosič plátu nerozbitej. Ne, přijde prostě zombík. Řekne si, že mě prostě podřízne. Půlmetrový nechte asi, nebo co, jak už jsou dlouho zombíkama. Pan Pudink ti kupuje M3S za 30 korun českých. Pane Pudinku, děkuji pěkně. Lek jsem se, jenom to nebylo úplně vidět. Nečekal jsem žádný takový zvuk. Zrovna. Děkuji převelice. No. Vypadá to, že ještě nevím. No už jsem myslel to křoví, že to něco bylo. A ono ještě nejsem na konci. Já jsem tu mimochodem taky jako nechával auta. Ale nevím, jestli někdo... někoho napadlo taky potom, no. No je to kamínek. Kamínek jenom takovýhle. Jo. To nechci. Jejda. Nestabilní připojení, to tu dlouho nebylo. To nastavení ukážu hned, jak si na to vzpomenu. Hned, jak se připojím. No jo, dobře. Toto je nastavení. A toto je dost podstatný. Hudbu, tu jsem stáhnul, to nepotřebu. Ale tohle z toho potřebu, aby mi to krvácelo z uší úplně, no. Ovládání, tam není asi nic... nic jako zvláštního na tom. Počkej, jo. Jediný, co je trošku... cože, kde to... jo, počkej, sorry. No, jako nic jsem neměnil, nikde nic, krom. Kde to je, ani nevím, kde to je. Zvýšit náměr, ano. Tlačítko ještě 4 a 5 je nad tím palcem, jo, normálně, co máte většinou nad... dopředu a dozadu, takže tohle to je, že zvyšuju, takže 200, 300, 450 a čtyřkou zase dávám dolů. Je to hrozně jako příjemný v tom, že když už člověk jako míří a potřebuje si odměřit tu vzdálenost nějak rychle, tak nemusí hledat na klávesnici a má to na palečku. Ta grafika takto, když tak pak doporučuji samozřejmě pauznout a je to. Nejzetko žere hlavně grafiku, takže, ježiš to ne. Takže to, že procák by teoreticky mohl být jako bottleneck, tak já si myslím, že u DayZka ne, prostě procák běží na 50%, ale grafika je hezky pěkně vyšťavená, třeba kolem 80%, no. Ani nevím, jestli to dobře, myslím si, že jo. Jo, a takhle, když jsem bokem někde, tak řekněme, no, teď 199, jako 191, 180 FPSek. Nicméně, jo, když vlezu samozřejmě do civilizace někam, tak to jako dropne třeba na, nevím, kilíčko občas, no. Page up, page down, no, já jsem to právě hodil na tu myš. Jaký mám procák? Podle mě to jako úplně není o procáku, ne? Jako, že by mi to dropovalo kvůli procáku v těch místech, kde je třeba jako hodně věcí někde. Hodně budov. To budu muset někdy zkouknout, no. On stačí, když si dáte normálně ten... já mám dva monitory, na jednom monitoru, že ukážu vlevo. Nebo spíš ne. Ukážu, ale...
koukám na vytížení, že jo, správce úloh normálně a toho jsem to tak nějak jako vyčetnul. Miroslave, děkuji ti za odběr. Tak, tady je to magický místo, kam já jsem parkoval ty auta, když jsem nevěděl, co s nima. Ono prostě tamhle z dálky, teoreticky, když ho dáte tamhle, ale ze zhora jako vidět není, dokavať neslezete sem za tu římsu. On to tu nikdo nezaparkoval. Bohužel. Cítíš, že ten procák je slabý, jo, Denny, na tohle sto. No jako, no, já věřím, že jsou jako různý hry, kde je to vytížení různý, ale mně přišlo fakt, že DayZ-ko prostě žere grafiku, prostě to je ničitel. What? Radim Havelka ti kupuje KAM za 25 korun českých. Radime, děkuji ti, děkuji pěkně. Prostě tu grafiku to dokáže vyžrat úplně jako totálně, no. Proto to nemám ani úplně jako nějak na extreme všechno, že jo, jak jste si mohli všimnout. Protože prostě bych neměl ani 100 FPS pomalu, no. Ale tak, možná, že to je kombinace s tím procákem a rychlost ramek, já nevím čeho, je to na SSDčku, to jo, ale, no. Teď já dělám do včel, že jo, tomu nerozumím. Jak poslat donate s pozdravem Radime, takto. Ne, takto ne. Já myslím, že to takto je, ne. Na jaký to mám nastavení, já to zkoušel na ultra všechno, dostal jsem 160 až 70. No ale dá si zvenich, že 60 až 70, protože tady v těch místech třeba to jako tolik nepožírá, takže těch FPS je hromada. Ale jak se člověk dostane do akce nebo někam, kde je víc budov, nebo bejsky, že jo, s hodně lootem, tak to má tendenci jako klesat. A já bych rád měl aspoň to kilo všude, jako no, takže. Protože teď mám jako limit 199 a nejsem tam ani 157, 184. Když budu koukat takhle, tak mám, hele, takhle 199, 200! 200, 189, no stejně to skáče. Jenže, že člověk kouká jenom na jednu baru, no. Jo, ale asi jako samozřejmě to složitější problematika, já úplně přesně nevím, co bych měl, jak být nastavený, je možný, že v tom nastavení mám jako nějakou ptákovinu, která, ale to si myslím, že tohle to je největší jako žrou, to vyhlazování vegetace, jo, to normálně, když člověk zapne, tak, to nevím, třeba čtvrtka FPS, jako to byl rozdíl, jako brutalissimo. Kukr, je tu něco. Ryzen 7 1800X. 1800X, jo, sedmičkový, to možná ani nevím, čověče. 5700X, no, ještě ono je pak ten X3D, nebo jak je to, s nějakou tou vyšší cache pamětí a to by mělo být jako na hraní, ale mě to fakt přišlo, že to DayZ-ko jako ten procák úplně tak. Radíme, zase se to asi úplně nepodařilo, ale já ti člověče nevím, jak to udělat pořádně, to musí třeba pan Pudding tady napsat, jakým způsobem se to dělá, protože pan Pudding už naposílal takových donatů, že jak kačer Donald si to můžu skákat do bazénu s penězi. Jdeš ty jeden. Vesnička nebo jenom domeček, sakra. Že by tohle byl jenom jeden domeček takhle tady opuštěný, jo. Tak to jsem ho asi dost častokrát přešel. Tak moment, měl bych taky něco teda sníst, ať si uvolním místo, že jo.
Maria, slyším něco, nebo jo? Pozoruje, že spawn medvědů. No to by si měli dát pozor na mě, medvědi. Jo, šetíčko, aha, mě... Wow. Radíme, děkuji pěkně za lidský steak. Radim Havelka ti kupuje lidský steak za 49 korun českých. Děkuji, děkuji, děkuji. Dál po okraji mapy jsou... Skály a tam bývají stažky jako tamhle už, jo? Myslíš? Jako teď jsem v zemi nikoho uprostřed středozemě na okraji. Spíš na severu. Nikde nic v okolí nebude. Mám tady jako relativně šanci najít něčí schovku. Nebo potkat medvěda, případně vlky, no. To je asi tak všechno. Mám takový podezření, že se tu s nikým úplně nepotkám. Ale jako najít nějaký stan nebo lesní bejsko by mi taky udělalo jako radost, to jo. jsem jediný, kdo zatím umlátil medvěda pěstma, je to tak no. A normálně jsem ho spolil pěstičkama. Musel jsem na to jít trošku od lesa, takže... Medvěd je asi alergický na vodu, stejně tak jako vlci. Možná, že už je to ale změněný, no prostě byl alergický na vodu. Když jste si jako... Já jsem ho skolil dvakrát pěstičkama, Josef, teď jsem si vzpomněl. Jednou na okraji mapy a pak ve vodě, no. On do té vody prostě jenom vždycky vlez kousíček pokotníčky, aby mu nebyla zeminka, mezi tím jsem mu našlehal 5 granátů s plošnýma kladivama svýma, s rozmachem pořádným. A takhle jsem to zopakoval asi 30krát, až si ustlal prostě, no, až. Prostě tu jeho hlávku zelí jsem totálně rozšmelcoval. No jo, no, tak. Jo, a trubkou Tyrannosaura, to je pravda, pane Pudinku. Tyrannosaura jsem umlátil trubkou a to věřte, že Tyrannosaurus, to bylo na Stewart Islandu tenkrát a to ještě furt funguje normálně, myslím, Stewart Island, tam běhají dinosauři. A je to ještě jako zajímavá a jsou tady zajímavá mapa, jsou tady na kanále nějaký videa z toho, jo. Tak tam mi strčil Tyrannosaurus palici do chatky, normálně do domečku. A jak si se z ní nemohl vymanit, jo, nemohl tu palici zase vyndat. No a já chudinka nebo hej, jsem měl jenom trubku od záchoda jako jedinou věc u sebe. Tak jsem mu jako tu fasádu tam upravil, no, když čuměl tím oknem dovnitř. Takže nějaký pohádce to můžete jako najít, no, ale bude to tak jako 20, 30 pohárek dozadu, ani nevím, jak se to jmenovalo, no. To si myslím, že byl jako achievement, který jako už vůbec se nikomu nepovede. Ale on tam není jako žádný jako achievement, no, jenom si ho tady... Takhle, můžeme vždycky povědět, no. Zatím nic nevidím, čo? Zatím něco vidím. Vidíš to, Janko? Vidíš to? Takhle. Takhle tady nějaký... Bořek stavitel. Hergot, nice. To je pěkný. To se mi líbí, že má, takhle, na spopelnění, a má tam i něco, má tam pánev na tom připravenou. Počkej, nechci se tady úplně říznout. A tady je vchod, jo. No.
Ale to mi přijde, že já se tam úplně asi nedostanu, ale zatočíme zámečkem, jenom musím zjistit, jestli je pan domácí někde na houbách, nebo ne. Neslyším nikoho nic. Proč tam nešáhneš k tomu ty jeden ocasy? Co mu je? To jako překáží ten strom, nebo co? Já to ještě obejdu, ať... Ty mě asi stejně slyšel pan domácí, jo. Tady je nějaká divno díra. No, budeme dělat, že tam není. Jako přijet s vejtřaskou sem, tak to člověk přeskočí, jo. To je takový jako trošičku... nebezpečný. On si tam i pěstuje takhle na zahrádce. No teda... To je ještě nevyrejdováno. Uvidím tady něco. Ne. Dáme, ahoj, ahoj. Nějaký kill jeden dneska se zadařil. Takový ze spoda kill. Naše příku. Jak je na tom vůbec osnatý drát? Dobře jedat. Radim Havelka ti kupuje jelena za 19 korun českých. Radime, děkuji ti pěkně. Teď už jsem to mimochodem tady... Jelen mě trošku vyděsil teda, to nebudu říkat, že ne. Přes ty stromy, no nenapadá mě úplně jak člověče, ale hele, normálně jsem viděl, že se dá na nějaký stromy vylézt, ale tyhle ty to nebyly zrovna. A ty jsi odsasník, viď, ty jeden. No, a já mám jenom v podstatě na 3 zavázání. Střevíčky mám poškozený. Mohl bys to, chlapče, když tak nějak jako nakliknout, co? A ne, že se řízneš, to bys mi neudělal radost. Dobře, tak to zkusíme spíš jako tím, že půjdu dál, jako tak, jak bych to úplně nečekal. Takhle nevyskočí to tu. Ne, zpátky tudy. Já jsem normálně schopný se tu totiž sám vykrvit na tom. Už jenom necky přinést, jako. No. Brána... No, hele. 3997. Mám ještě trošičku být vykloněný, že musím držet to Ečko a to jako ne, no. To by jsme spolu nekamarádili. A jestli to jako takhle zamýšlel, tak to má pěkně pod čepicí, jako. Je. No vydá, hele, počkej. Tak 1900, tradičně. Řekněme, že tu nikde nikdo není. No, třeba si tam dal něco takovýho. Šup! Radíme, tak ať vám chutná pivcom samozřejmě. A teďko to bude chviličku možná trvat, no a jestli se vůbec povede. Ježišmarja, já jsem s tím hnul.
No tady se asi ani nemusím koukat do stran, že tady není nic vidět, tak... Prostě jenom takhle budu čumáchovat na tohle stále počítat si, ať zbytečně netočím navíc, což jsem třeba teď nepočítal. Protože do toho kecám. Musím mít nastražený sluch. Kdyby se někdo přiřítil, ať stihnu zareagovat. A samozřejmě slušně přivítat pana domácího svého obydlí. Dobrý, tak to není 2000, 19 teda 2000 ještě chviličku, kousíček. Už máme rok 2000, že jo, 23, tak... Radim Havelka ti kupuje VSD za 19 korun českých. Radime, děkuji. Doufám, že jste se tím pivem polili, aspoň taky. Škový oči. Ještě právě v takové situaci zatracený, kdy jako chcít uklidit tady k tomu pánovi nebo panince. Jo, tak. Můžu zkusit ještě XXYY, ale ono je to trošičku zdlouhavější, ale já věřím, že by tam nějaká taková kombinace mohla být, no. Případně jako jestli by se někdo chtěl jít si s tím zatočit, myslím jako může, ale... Slyšel jsem něco, nebo ne? Je to prostě zase halucinace. Kam jsem to přetočil až? Co to je? Na nuly? Tak a jedeme. Viličku. Když budu šikovnej, tak to budu dělat i docela rychle. Akorát teď to zrovna rychle jsem neudělal. Bobby, zdravím tě. Zatraceně mám ještě, jak to sakra laguje. No teď to mačkám, tak co děláš? Proč ty tam jako nechceš přeskočit? On jak funí a hýbe se. Tak vlastně z toho sjede. To je nepříjemný, takhle se snažit kouploupat, sakra, jak to může dělat někdo v reálu, jako to nechápu. Já věřím, hele, to se nám zadaří, to cvakne za chvíli.
Tam bude nějaká takováhle koňovina. Pan Pudink ti kupuje 1911 za 30 korun českých. Pane Pudinku, děkuji ti. Děkuji pěkně. Už mi nadskočilo tupé, že jo? No, co se to děje? Jsem to teď ještě přejel ke všemu. Martin Tkac ti kupuje past na medvěda za 50 korun českých. Martine, děkuji ti mnohokrát. Děkuji. Už jsem myslel, že jsem rozluštil zámek a je tam nějaký vstup do Narny, který vydá tenhle zvuk. No, bohužel. Počkej, co dělám? Můžu takhle třeba... Ale je to ještě větší stres, no, to se vůbec nedivím, že jo. Mláďo, zdravím tě, ahoj. Ale hubeles, co to dělám? Já to musím takhle. Tak. Takový hezký kombinace tady jako projíždím, že jo? To by mohla být nějaká. Prostě vsázím na to, že tam má dvě a dvě stejný čísla, no. A když jsou pak o jednu jenom vedle kousíček v té jedné řadě, tak teoreticky taky můžu trefit právě tím, jak přejedu vždycky o jedno víc. Šup. 6 perlíků bez výstřelu a jsem vevnitř, to mi neříkej 6 perlíků, to otevře jako tu bránu, nějak málo, ne? 6 perlíků. No jako najít 6 perlíků, taky teda nevím, jak by se mi to úplně povedlo. Dneska jsem nenašel ani jeden. A to ještě musí být, že jo, nepoškozený perlíci asi. A teď jsem to přenal, sakra. Už se blížíme ke konci.
si myslím, že pak asi XYXY už točit nebudu. Protože to by bylo dalších 10 minut minimálně. Asi teda... Vladimír Vodrážka ti kupuje pivo za 20 korun českých. Vláďo, děkuju mnohokrát, děkuji pěkně. Janko, 1, 2, 3, 4, myslíš, jo, když bys si takhle postavil bejzičku, věnoval do ní 14 dní úsilí, tak tam dát pak 1, 2, 3, 4, jo. To snad ne. Kolik že to je? Třeba jich má víc a má tam hesla podle serveru. Ne, nemá. Ještě. Radíme, děkuji pěkně. Server tam taky nemá, no. Radim Havelka ti kupuje steak za 19 korun českých. Děkuji pěkně. Za stejčík. Ďáblova base, jo. Počkej, ale to jsem projel, 6666. Ono tím XXYY projedu vždycky jako ty čtyři v řadě jako stejný po každý, no, když to jedu od nuly do konce. No. Ty jeden... Chudák, jeden levej. XYYX, jo? Myslíš, Chárone? Jo. XYYX. To bych mohl zařadit taky do svýho repertoáru, když teda zkouším otevřít bejsku. Si zkusím zapamatovat, to je docela dobrý ten, no, ten mě nenapad ještě tohle ten. Tak. Co můžu zkusit? Jenomže já budu mít málo toho. Víte, co můžu zkusit? Já můžu zkusit udělat... Může mi to nějak... No, stejně nepřeskočím. Když bych udělal... Improvizovaný přístřešek, když je na to třeba mrak, a já nemám lano, tak to neudělám. Tak nic jsem neřekl. Když pokácím strom, tak myslím, že už ani nejde chodit po tom kmenu a kořenech. Myslím si, že jsem to někde zkoušel a... Smol pachol, jako. Nešlo mi to. Oprav si bodky zatím. 0001 teda, tak... To může tam být cokoliv, no. A může tam být taky... 6903. Jenže to jsou už takový kombinace tak od sebe, že já neprojedu. To už je pak moc velká náhodička, abych to trefil. No, každopádně se tam asi fakt nedostanu. Ještě jako postavit... Nedokážu to postavit, to bych potřeboval. Potřeboval bych hřebíky a pilku. Stromu je tady habakuk. A... Postavit vedle tady tu prostě... Tu věžičku, no. Že já to asi fakt jako nemám, jak... Jak se tam dostat. Normálně mě to porazilo, jo. Asi jo, ty, ale jak je to hezky schovaný, to je jako pěkný místo, to vůbec není špatný. Taková decentní malá, pro mě nedobytná. No, když bych náhodou někde šel ještě okolo tady, tak si s tím zkusím třeba zatočit, ale
On je tam poklad, no, jako, víš co, má tam opravdu... Hodiště, na který má pánev hozenou, takže tam bude jídlo, aspoň, že jo? Minimálně, tak já si ještě tady něco otevřu. A něco zblajznu. Ještě bych mohl třeba tímhle, ne, zkusit, jestli... Což je, jak to zapnu, jako... Proč mi nechce nic svařit? What? Co dělám blbě? To musím přijít k té dané věci, jako abych s ní mohl interagovat, jo. Jo. To je nějaké divné toto. Jestli já si ji zničím, tak mi to bude mrzet teda, no ale... Ale ten strom pro vás pokácím. No a hele, vidíte to? Už normálně mi to vůbec... nijak nepomůže. Tím stromem prostě a jenom projdu. Dřív prostě člověk jako tady na to vlez a ono ho to zvedalo, že jo, trošičku nahoru. Jenže to už je pryč. Škoda. Nic, necháme to být tady, panáčku, je má to hol dobře udělaný. V rámci mezí, říkám vejtřaskou, když člověk přijede, tak přes ní přeskočí. Ale vejtřasku nemám. No jo. Takže pokračuju ještě kousíček dozadu. Dozadu hezky pěkně. Ono stejně jako, jak je to nějak přetížený a laguje to, tak... No je to možná i docela jako dobře, že tu člověk teďka bude zkoušet něco objevit, protože nepotřebuje mít úplně nulový ping či co, že jo. Ta odezva nemusí jít úplně i hned. Třeba to má někoho v sousedství, no, nějakýho pašáka taky. Já si myslím, že by to mohlo být ale schovaný v těch stromech trošičku dál, no. Jinak na plot potřebuješ 70 červených dobrokovnic, já jsem uvnitř. 70 červených, jo. To není za stolik. A já mám stejně asi... Já jsem ještě vyrožoval, že něco s ním, viď? Takže... Až na to úplně zapomenu. Všechno po kmenu běžet, no, to se dalo přesně, no. Ale to už nejde. Na jednu stranu asi jako dobře. Tak zblajzni to. Kam měl vůbec ten týpek výhled, si tak říkám, jak tam měl tu věžičku. Tam měl něco hezkýho, to z toho stožáru by se tam na to dalo vidět asi. Zakempit se na stožár a ten vysílač, co tam byl kousek od toho. Ježišmarja, teď já se pozvracím. Dost, hrnečku, dost. Ještě jsem mu to mohl třeba tu světlici fláknout, co? Zapáleno, ať si nemyslí, že tam nikdo jako o něm neví, jo?
Tady skončila tenkrát ta slavná dvoudílná pohádka, co? Tak jsem ujížděl Vejtřaskou a pak se mě to vykyklo a zjevil jsem se tu a byli tu týpci a jaksi už jsem to nedal. No v těchto místech, no. Blazička, že by byla, rád bych, no. Rád bych blazičku. Ne, je tady jenom rybářský klobouk. Tak co tady, nebude tu bedánka, hele. Hele, ukáž. No. To je, proč tam neprolezu? Teď tím batohem, jo. Pro toho bez tak nemám rád. Protože neprojdu tam, kde normálně čmuchám. Ani nemám mapu, abych se koukal, kam to vede. Ježiš, už se myslím, že to je... znamená nějaká ta, ale tohle je taky místo, kde přeci... bývá někdo zabydlený, tam jsem přeci přes tu kadibudku tenkrát přeskočil. Do té bejsky. A dokonce jsem místo na ty vodem, jestli se nepletu, no. A tady není nic, jo. Jak to, že tu nikdo nebydlí takový pěkný místo? To by se tu měl někdo rychle zabydlet. Rgot zombík jeden. A jdi někam. Ho zamknu sem, jest tady s paninkou. No, tak nezavřu, normálně... normálně to... Always! Pan táta už tam zalez. Je dezinfekce. Je, já už to slyším, oni jsou rozbitý. Takový pěkný hrničky. Devři. No, Hergo, co to trvalo? Cože, jsem nezavřel za sebou, pusť mě aspoň. Ne. No vidíte to, on je tam prostě zaseknutý. A když chce člověk teda... Hergot. Přátelé, kamarádi, vypadá to, že jsme dojeli do cíle, do finiše. Už nemám hadry, já musím toto... Ne, já si to neslyším, nechám to nevadí, když si tu trošku zakrvácím, normálně vydezinfikuju šitíčko a tím to udělám. Jelikož nám to trošičku víc laguje stále, nedá se toho úplně zbavit a ještě jsem nedokázal otevřít bejsku. A mám takový tušení, že před náma tady jako nic moc už není teďkon v lese. Tak si myslím, že jsme došli do finále. Ještě poslední asi věc, která jako zkusím. Taky jedna tady samota, takhle. Trošičku víc napravo. Ještě hoďku dám. No, to se obávám, že už ne. Takže já tady přeskočím potůček. A koukneme ještě tam. To bude asi poslední jako místo. No a pak se uvidíme až v sobotu. Ti z vás, co jste sponzoři, tak uvidíte pohádku. O jednom skillovi, samozřejmě, jak jinak. A na světlo světa ta pohádka bude pak v úterý. Jo, a teď jsem si vzpomněl, že asi příští týden vám nemohu zastreamovat. Mi teď tak nějak jako došlo. Takže to bude pauzička příští týden. Jelikož a poněvadž budu oscilovat někde v prostoru kolem. Jsem řekl dost zvláštním způsobem.
ale skutečně, přátelé, kamarádi, příští týden asi nebude streameček, no. Budete to muset vydržet, pustit si nějakou starší pohádku. A dáme si to někdy potom, no. Ono celkově si myslím, že vánoční režim pak bude trošku jiný, aniž bych přesně věděl, jaký v tenhle moment. To si teď vy nahradě tu očku přijde, já to čekal, kdo to řekne. Že já nebyla radši sticha, co? Ne. Co bude video zvenku? Zvenku nebude video, člověče, budu oscilovat z jiných důvodů, než že bych točil venkovský video. Bohužel. Na Vánoce od 7 do 10 večer, no to... No dávají samý pohádky, ne? To se chcete koukat na princezny Zemlejna a krysí kožíšek a zlatá hvězda místo monoklu, nebo jak to je. No tak je. Ne, co to je křoví? Nevím, že to je medvědíček, ale toho bych asi slyšel už na takovou dálku. No, to je třeba se kouknout na klasické hládečky. A samozřejmě, kdybyste jako chtěli, tak můžete kouknout i sem na nějaký pohádečky, ale obávám se, že na Štědrý den asi stream nebude. A vychází to na čtvrtek aspoň, to nevychází, to neděle, ne? Jestli náhodou... No jo, neděle. Ježišmarja, teď jsem se tady uklik. Dobrý. Tady někde, ne? Je ten domček, nebo se pletu? Rozbalit si pár bejzek pod stromeček, no. Kdybych to dělal tímhle stylem, tak bych jich moc neotevřel, akorát bych se rozplakal. Jo, tady je ten domček, ano, nade mnou. Těžko říct, jestli tam někdo bude zabydlaný. Ale když už někdo stihnul postavit lesní bejzičku, tak jako to je hračka, tady mít bejzku v garáži na dvě brány, že jo. Zombíci tady připravení. No herkot, sakra ženská, kolik jich tu je těch zombů? Proč jich tu je tolik? Nikde nic. To i kdyby tu bývali žili ještě před apokalypsou, tak už se museli žrát navzájem. To není možný. Herkot. A tady je možná ještě stodola, nebo to není tady? Stodola je asi jinde trošku. Už jde jenom kousek na kronu, jo. Jo, tady je vlastně ještě druhá tamhle osadička. Ťuk. No. Stejně bych nestihl zareagovat takhle. Jo vidíš, já jsem si ji neopravoval, protože jsem si řekl, že je to zbytečný. A já tušil, že ji objevím novou. Oněvou, chrněc. Ten už mám. Ničehož nic.
Čepného Petře, ahoj. Tak přes příští týden bude o to výživnější stream, pane Pudinku. No, doufejme, že ano. Musím, jak říkám, ještě rozmyslet nějaký ten vánoční provoz. Co se bude dít a nebude dít. Co a jak. A to vám řeknu asi někdy prostě příště, no. Akorát si prostě můžete, budete mít pohov příští čtvrtek. Pan Puding ti kupuje kapra za 30 korun českých. Děkuji, pane Pudinku, za kapra. To už je ten vánoční, vej, takhle. Já už si ho hodím do vany, nebudu se mejt do té doby. Kapr tam sice asi 2 dny plavat bude, pak už jenom bříškem nahoru, ale já ho nějak budu resuscitovat, když tak do těch Vánoc. Děkuji ti. Tak tady ještě jedna teda vesnička, tak ještě asi poslední místo, kam se jenom taky juknu ze zvědavosti. Ale věřte tomu, že kdyby teď došlo k nějakému setkání s nějakým hráčem, tak kvůli tady tomu červenému prostě nestíhání by to jako nedopadlo dobře ani pro jednoho, no. V podstatě v té pohádce poslední krátký 4minutový jste mohli vidět, jak to vypadá, když ten server je takhle prostě přetížený. Bohužel. Server, tento server, že? No. Už jsem to ukázal dneska hodněkrát, takže si myslím, že jste to postřehli. Můžete se jít, když tak podívat na tu bejzíčku lesní a dát nějaký echo tady do komentářů, kdybyste jako tam něco vyvedli hezkýho. Třeba mu tam dostavili ještě jednu bránu, ale to asi nikdo z vás dělat nebude, co? Hláďo si ahoj. Tenhle je tady pod jedním mostem. Není to ten, ale taky se kouknu. Tak tam občas bedánka byla, nebo minimálně 2x jsem ji tam našel a to jsem tam vlez asi tak 4x dohromady. Myslím, že 2x jsem měl štěstí tady pod to. Tady. Až. No, nic. Tak kde to, já jsem takhle jako zvěr, jo. Zaláně, když tak no. Tak si dám kolík na nos a bude tohle. Prázdnota. Bohužel. A jak se nic ani nestalo, ne? Sakra. Mošínovky. Neměl jsem já tady ještě trošku hromádku, tady to víš, jo, no. Syrečky, jo, syrečky jsem nikde vzal. A už jsem je stihnul ztratit. Tady, ježíš. No. No, téhle, to je úplně jako v loji, jako v boji. Člověku nepotřebuji. Já vám schválně řeknu teď, když zmáčknu jako na otevření těch dveří. A vy z toho poznáte, že je tam prostě 3 vteřiny jako lag v podstatě, no. Takže ono to takhle jako není poznat, když člověk běhá, že jo, po divočince. Ale fakt, kdyby mělo dojít k nějakému střetnutí s něčím, tak to úplně dobrý nebude, no. Takhle, až to zmáčknu, řeknu teď. Teď. Dobrý, tak to nebyly 3 vteřiny, byla to vteřina, no. Tak, zombíček je tam trošičku naštvaněoučkej pořád. Jak dlouho žerou DZ-ko? No, 3. rokem asi.
Asi přes 2000 hodin, no, v tom budu mít odehráno. Nějaký dobrý typy do DayZ. Dobrý typy, co nejrychleji si udělej rukavice. Sežeň jídlo, překoliv, nauč se rybařit, to je dobrý jako. Tím můžeš leckdy jako se zachránit úplně snadno. No a sežeň si hadry, který jsou... Který hřejou, no aspoň. A pak už je to čistě a jenom... Zábavička. A je to. Aniž bych chtěl, přátelé kamarádi, tak jsem byl odpojený. Tak, co robím za prácu, to je, na to nemůžu odpovědět, to mám dohodu o mlčenlivosti a nic takového nesmím prozradit. Já chodím normálně do práce každý den, jako furt, no, od rána do odpoledne, jako to, no. Tak, přátelé kamarádi, nejdeme na Namalsk, pro dnešek je to skutečně všechno, já bych chtěl moc poděkovat všem, že jste byli na sebe hodní, dneska to bylo řekněme takový jako lážo plážo, ale jeden kill byl, budíš, no aspoň jste viděli, jak se snažím odemknout zámek a našel jsem schnilou hrušku a dobrou hrušku a pak jsem odstřelil jednoho týpka. Děkuju moc pěkně za všechny donaty, za všechny sponsoringy tohle z toho kanálu, moc si toho vážím. Děkuji Jankovi, že se tady o vás staral, jenom Jankovi bych chtěl zkázat jednu věc, koukni prosím tě do mailu, jo, jenom já jsem ti tam možná něco psal, tak tak jenom na to prosím tě zareaguj. A doufám, že si užijete minimálně víkend, že jste všichni zdraví, že vám napadne tolik sněhu, kolik budete chtít teď přes víkend, tak odpočinete si, užijete si to všechno a můžete se kouknout na ostatní tvůrce, na Josefa, který je tady v komentářích, na Jakea Frosta, co tu taky psal, na Doc Toma samozřejmě můžete jít kouknout. A ano, dlouho se neotváral. A to je pro dnešek všechno, díky moc všem, co jste dali like ještě jednou, pozdravu Míšu taky, abych nezapomněl a pro dnešek je to všechno. Mějte se fanfárově, dobrou noc, čáko.